Tak máme tady desátý díl, schválně říkám máme, protože opět tady dneska nejsem sám. Všechno to, co tady vidíte, to jak to vypadá, to jak to zní, je takovou kombinací mladistvé nerozvážnosti, dravosti po něčem možná i trochu novém a zároveň konfrontací s realitou někoho zkušenejšího, někoho, kdo se v tomhle pohybuje celý svět, celou dobu, celý svůj život. A tímto člověkem je Václav Ševčík. Vašku, já tě tady vítám, ty jsi tady stejně jako doma. A ty jsi takový, bych možná řekl, nepochopený člověk uh, pro většinovou populaci, protože vlastně nikdo tě nezná tak moc dobře, jak jsem tě mohl poznat já za posledních půl roku, jo, co tady vlastně spolu tvoříme tyhle ty věci. Dneska nás nečeká lehká epizoda, protože aby jsme se vůbec něčemu dobrali, tak budeme rovnou na to. Budeme se nejvíc tak nějak bavit o tobě, o tom nějakém tvém životním poznání a tak. A myslím si, že tahle epizoda může být přínosná nejenom pro lidi, co dělají hudbu nebo audio, ale i pro lidi, kteří dělají něco, co je zkrátka hodně baví a možná by chtěli, aby to, co je baví, bylo i jejím životním posláním, aby to bylo vlastně i jejich práce, aby to mohlo vlastně nějakým způsobem už vyrý rodinu a tak dále. A myslím, že ty jsi člověk, co k tomuhle má co říct. A mě by zajímalo, odkud třeba si z jakého města. Tak já jsem z Blanska. Okay. Takže no. už podle toho každý jsou. pozná, kam přesně patřím na tu dránskou vrchovinu tam. Takže od, odsud pocházím moje rodiče, dědeček, babička, všichni jsme tam odsud ty jsi z Ostravy, takže i podle toho dialektu všichni budou chápat, jestli mluví Ostrava, anebo tady tam. nebo Blansko. Nebo Blansko, jo. Jako je pravda, že jo. to je nepřeslechnutelné. A tak je to dobře. Takže jako vlastně celá tvoje rodina, třeba několik generací zpátky, všichni jsou Co já si pamatuju, tři generace jsou všichni zhruba z okruhu 20 kilometrů. Lipovec, zrostání, to bylo to byly ty vesnice, které potom spádová obec se z toho stalo Blansko, kde se otevřely fabriky ČKD metra a začaly tam stavět dělníkům byty, jak po vzoru Batě a tím pádem se vesničané stěhovali tam za prací a tak vzniklo tady to vesní, tohle město by bez kultury, jak se říká, protože my to víme, že v Blansku není kultura přirozená, jako třeba je Kijev nebo ty města, které žijí ano. velice dlouho dobu. Naopak, pravdě, zase ta kultura celá je tady po té drahánské vrchovině v těch různých osadách, vesnicích, tak, mm -hmm. takhle. Co dělali tvoji prarodiče třeba? Můj praděda, tak jednak byl sedm let, o sedm let později přišel z první světové války, to si pamatuju přesně, takže on byl až tam někde jak to a šuluk nebo co já vím kde to Burský až ruský by... legionář. On byl, on byl napřed, ano, a dostal se až do do těch plegí, tady do toho problému. A oni potom ho vlastně nějak je brzdili, tak šli pěšky dom. No. Takže on se vrátil až sedm let po válce. Já si hodně pamatuju, že jsme se dávali s otcem na lavičce u něho v pokoju. Tam byly kývací hodiny, on kouřil dlouhou fajfku a vyprávěl, že tam má zakopaný pod stromem zlatý hodinky, takže až bude mít čas, tak ať si tam pro ně zajede od někde. <laughs> tak to, to, je, zvláštní, že tvůj praděda byl vlastně v Americe jako, asi jako první člověk možná z tvojí rodiny. Ne, v prv... oni... Ale v Rusku. No ale oni z toho Ruska jeli přes Ameriku zpátky. Oni jeli lodí to, to, a oni to přes to asi Amerik ne, čověče, to nevím. Tak museli jedně kudy jinudy. já, už nebo... jsem to skonstatoval doma, protože nikdo o té historii moc nevěděl a nechtěli mm -hmm. o tom mluvit. Ale já z tohle pamatuju z těch vyprávění mm -hmm. jako malý synek. Mm -hmm. Když jsem tam seděl a ty hodiny jsem mu zastavil, ty hompací, tak vždycky té Jo? Ale z muzikánského života on hrával štrajchací basu tehdy. Mm -hmm. Takže existoval takzvaný štrajch, takže vím, že jeho otce už neznám, ale toho pradědy znám. A pamatuju si, když on se svým synem, což byl můj děda, už na téma muziky měli takový ty výměny názoru. Mladá generace, stará, kdy vždycky děda říkal, ty hraješ, to stojí za hovno. Tomu se ta basa musíš, když se, to musí celé sál se třepat. To bych chtěl vidět, A co by dneska řekl. Vy tady břeskáte do těch trumpet, tříští to jak tohle, a to není žádná muzika. No a v té době byla, vlastně začínala dechovka, takže můj děda byl průkopník dechovky a právě hráli tady ty vejvody Ponca, to bylo to období. A můj otec, to už byla další generace, tak ten už začal hrát tady ty taneční orchestry, které se snažili hrát ty Glenny Millery a tady ty swingy americký. A to zas děda mu říkal, potvoro, co to hraje za mozeko. To nemá žádnou melodii, jo. vy tam skáčete ten holohlavý mm. vlach s tou hlavou, já když ho vidím, tak pamatuju si, jak by to lezlo na nervy. Jo. No, no a to už pak přišla další generace, to jsem byl já. začali jsme mít do kytar, že? tak to už můj otec ty kytary, když to dneska drenčí, tak to vůbec nemá, takže Čtyři generace si takhle vyměňovali jakoby názor na hudbu a když si to člověk vlastně promítne, tak chápe, že dneska vůbec nemá význam být jak starý člověk v tom, že budeš říkat to, co bylo za mýho mládí, prostě je to vývoj. Mm -hmm. jo? Takže já se bavím třeba tím, že sedím u cery, ta má 18, že on vyrostla s náma, pak tam sedí ten její přítel, Američan, a teď řeknu, Evičko, přelož mu, já se strašně těším, až vám bude 80 a vy si tady s těma kamošama sednete třeba do hospody a budete zpívat <laughs> fuck you, fuck you. <laughs> budete šířit poselství své generační a můžete, hudby. A budete vzpomínat na mládí a ty, fuck you, fuck you, 50 krát a pak řekneš, jo, to je ale hit. To je ale <laughs> to pechka. je hit, to bylo, to bylo mládí. To, bylo to mě mládí. nebude na nic, jo. A text si zapamatujete, to je strašně jednoduché. To je strašně jednoduché. Tam je to furt takhle dokola. Takže je. vlastně tebe hudba provází celý život. Já, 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 Určitě dneska zase, prosím ti, nebudeš si když řeknu, že to jsou věci, které já můžu říkat až teďka v těch 70, protože příští rok mám. Mně to nenapadlo nikdy, já jsem neviděl ty souvislosti. Ono vlastně, když v tobě něco příroda jakoby nastaví a manipulují s tebou lidi, což dneska je úplné standard s manipulovat, tak se mnou manipulovala samozřejmě rodiče moji, matka. A moje matka, když viděla, ten rod těch muzikantů, jak se vždycky vraceli, jak vorovaní psi v úterý ráno, když byli pochovávání base a ostatky. No a oni v pátek odcházeli a ba babička tam dědovi pucovala límeček, aby byl naškrobené. Všichni šli jak, jak na svatbu, jo. Mm -hmm. A vraceli se v úterý, jak když se kocoři potkají a rovol se o nějakou samičku, mm -hmm. tak byli do šklubaní pošlapali nástroje a, a v hrozným tvaru. Takže oni v úterý padli doma, čtyři, dny, dva dny čtyři zlivěli. Takže to se takhle přenášelo u muziky, protože ta muzika tehdy, když ten můj jeda vyrazil třeba do Rudice hrát, tak on už lezl do regionu Rudické kapely. Takže ono to obyčejně končilo tak, že na koncu se porovali všichni muzikanti, mezi šlo o job. To je takzvaně, ano. dneska máš gangy v tom městě. To je tak... úplně to sami bylo. Nezvším... Takže akorát to bylo, že oni tam, oni tam šli hrát pěšky, tak oni chodili 12 km z s nástrojem a No ze vším. Oni pře asi být hosty. No ne? tam můj, děda hrával baritón, jako to je takový ta trumpeta nebo uh -huh. celá větší, aby uh -huh. se z představ... A otec taky. Otec pozon, vlastně, protože pozon už do jazzové muziky už byl dobré pozon. Jo. Takže, no a ten basák jako fakt tahal třeba jako Všichni, basu. všichni, jako a... v tehdy nebyli žádný. Oni skutečně šli hrát pěšky, nec, no. jo. A v zimě normálně nasadili líže a valili na lížích a, a prostě byli rádi, že mají kšeft. Tak ono se taky nehrávalo, jak teď, že ono se hrálo v sobotu, nebo byla plesová sezóna, pak byl půst. No. Ale já se vrátím k té otázce, co z něj dál. Když potom s tebou někdo manipuluje a ty vlastně jdeš životem, tak vlastně pořád, a děláš, co děláš, tak tě to pořád někam zhazuje. Ale ty ze začátku nevíš, proč. Proč? Jo, to znamená, jako máti mě vždycky říkala, doufám, že nebudeš muzikant, slib mě to. Já jsem říkal, určitě mami ne, já jsem do 15 let miloval sport, chtěl jsem hrát fotbal za metru, to mě nedovolila. Vždycky řekla fotbalistí chlaščo, tak jsem řekl, tak aspoň košíkovo, No tak košíkovo můžeš, to, to hrajou inteligentnější lidi. Jo. Tak mě dovolila košíkovou za metru. Na kole jsem jezdil, všechno, mě to bavilo. Ale nebavilo mě se učit na harmoniku. Vůbec. Ale to nebylo asi, to bylo učitelem, protože když ta moje učitelka onemocnila, tak já jsem šel tehdy k ředitelovi na záskok a on normálně si tak na mě podíval a říká, pojď, mám po tebe krásnou skladbu a dal tě s vlakem o závod. Já jsem okamžitě se do ní zamiloval, já jsem příští měl. Ale když ona mě mydlila těma tuškama po prstech, okay. že to hraju blbě, no. toto a furty etidy a toto a takový jakýsi nezáživný věci, tak to bylo Já mám z tebe takový vlastně pocit a ono se to prulíná vlastně vším tím, co ty jsi dělal, že ty si vlastně nejdeš takovou tou cestou, která je nalinkovaná, ale moc rád si z té cesty něco vezmeš, ale potom si vyšlapeš vlastně chodník tak, jak to koresponduje s realitou nebo s proveditelností těch věcí a ty to vlastně všechno dáš dohromady a uděláš produkt, který třeba není tabulkově prostě stoprocentní, ale je, jak bych to řekl, je prostě hratelný, lidem se líbí a je to... No. Tady tady přeskočil jednu strašně jakoby důležitou etapu moju. No, Takže já jsem nedostali. pořád mě ta matka zatlačila do toho, že hudba tě ne, neužíví. Já jsem to tak brál, byl jsem tak vychovaný a když jsem měl svou kapelu, tak ta priorita bylo to uživit rodinu. Mm -hmm. A když jsem skončil vešku, tak jsem se začal tu energii, jsem dal celou do práce. A vždycky mě, mě fascinovalo, když někdo přišel a řekl, že něco nejde. To bylo pro mě klíčový životním. A já jsem vlastně tehdy na tom prvním pracovišti jako odborný náčelník jsem dal dohromady celé spojení a techniku a tak dále, protože by to bavilo. Mm -hmm. Pak mě poslali do Ruska na půl roku, což jako do Minska. Já na to vzpomínám velice dobře. To byla perfektní škola, tam mě naučili za šest měsíců víc, než jsem se zaučil na šest let na Vžce. Takže já, jak to mám pokoru. Těm profesorům, co nás učili, uh -huh. nebo ti důstojníci, tehdy to byli a tak dále. Jo. A když jsem se vrátil zpátky, tak mě dali do Brna, už jako na funkci zodpovědnou, to znamená, kde se velitelskou. A já jsem ve 30 letech měl 600 lidí pod sebou. Mě to fascinovalo, jak když se staneš hlavním bosem, 600 lidí, tak mě spadly problémy, které jsem měl dřív jako odborný náčelník. Kdy jsem potřeboval techniku třeba z Děvína, což bylo u Znojma, vzít, naložit a odvést do Hradce Králové, tak já jsem nemohl přijít a říct tomu náčelníkovi štábu, já bych potřeboval auto, potřebu, ho to nezajímalo. On řekl, Ševčík, ty se zbrázni, s my máme proježděný kilometry a ty tady s nějakou technikou, nějak si to zařiď, jo. No tak když řekl nějak si to zařít, tak já jsem zavolal vojáčkům a říkám, bobrci, řekněte, že vypadla, že nemáte náhradní díl, že vypadl blok tak volci hnedka začali volat šef, šefe. Vypadl nám na děvíně blok, je ohroženo spojení. Ševčík, ty se zbláznil, je ohrožený spojení, sedni na auto a okamžitě tam váli, jo. Říkám, provedu, šup, mně to bylo jedno, že mi to řekli ve čtyři odpoledne. Já jsem hmm. jel prostě, narožil jsem techniku, teď jsem přijel do Hradce Králové, opravit a opravy, tam oni zase, pane, vy jste se zbláznil, my tady máme tolik práce, kde si, co si a tak dál. Tak jsem řekl, aha, tam cesta nevede, tak jsem příště, když jsem toho zíla dostal, ten nažral na kilometr bral litr benzínu, jo. tak jsem naložil 20 litrů vína do demijónu, protože na Jižní Moravě to stálo babku, Aha. já jsem tam zahrál na harmoniku ve sklepě, oni mi nalili víno, já jsem to dal do hradce, oni než to rozsáčkovali mezi sebe, tak mě natočili celou třesku techniky a já jsem se vracel večer druhý den a měl jsem plného zíla, absolutně všech postrácených telefonů a ustřelil Takže tohle, jsem, u to mě hrozně fulku, bavilo. U tohle fokusu zůstanem, protože no. vlastně ty než jsi vlastně začal dělat hudbu, jakože si řekl, OK, teďka budu no. fakt se žít jenom hudbou, tak ty si teď, jak jsi to teďka zmínil, ty jsi byl v armádě. Já jsem byl v armádě. A nebyl ne? jsi tam jako, jako nějaký vojín, ale byl jsi ne. tam jako důstojník. A ty jsi byl z horou okolností, to tady řeknu vlastně u té jedné jednotky proti obrana státu jako můj tatí. který mm. to totálně nenáviděl, protože jako v 18. se dělal jiné věci, než do ostrachaně na střelby. A akorát, že vy jste v tom Rusku a tak byli, myslím, že o rok a půl nebo o dva mezi, od sebe, ale to nevadí, ale je fakt jako velká, velká právě, protože já to znám tohle téma jenom z jeho strany, takže bylo to zajímavé i vlastně se rozvědět z tebe. Co tě dostalo do armády? já jsem do armády se dostal proto, že jsem se chtěl vyhnout vojně. Jo? A protože jsem byl ještě mladistvé a myslel jsem si, že v 21. už jsou tak chytré, že všechno umím, tak jsem prostě skočil na lep tomu důstojníkovi, který přišel dělat nábor do armády, protože ten důstojník byl perfektně v klidu, byl to podplukovník, takže už měl kus života za sebou, takže odhaduju, že už mohl mít těch 55 a, a přišel náborovat na průmyslovku, v době, kdy já jsem se mezi maturitníma písemkama oženil a on přišel po té druhé písemné zkoušce jako náborovat do armády. A já jsem do těch škol, do učiliště ne, ale na průmku už jsem šel proto, abych nemusel na vojnu. Jenomže ta, voj, ta průmka utekla tak rychle, že jsem se ani nenadal, protože jsem svou kapelu. Dá se říct, mezi a pětkama jsem to prolezl, takže jsem dostal maturitu, ale vojna zase byla přede mnou. A já už jsem nechtěl na Věžku jít, protože zase moje máti, ty myslíš, že já tě tady budu živit a furt takový toto, tak já už jsem chtěl mít svou rodinu, svůj dům. A teď přišel ten náborčí do té a to nikdy nezapomenu. Jo? A seděl tam a stoupil si před nás a říkal: Tak co, na vojnu chcete, někdo nechcete, že? A tady jsme seděli a vyš provokatéři, taky ty třídní provokatéři, jako a co tam budeme dělat? A oni říkali: no, tak. To budete mít po škole bílý pláště, půjdete do výzkumáků, budete ve výzkumácích peníze a budete toto. A říkám, no jo, ale já jsem já jsem ženaté. No, to je úplně ideální pro tebe, protože hned tak nastoupíš, dostaneš být. A já, já, ale, já, ale, mám muziku rád, já mám svou kap... Ježíš, tak to vůbec, to my tady potřebujeme, či my tam máme kapely a nástroje a co si řekneš, to ti všechno oni koupí. Říkám, co když se mi na vojně líbit nebude. No tak, hm, tak řekneš, že ti tady nelíbí a předneš na civilní školu doděláš si to. Jo, to byly tři základní otázky, které se zůstal v té lavici sedět se spolužákem, s kterým jsme šli už od učňáku. Opařený, ne? Opařený, jo. A říkám, nebyla to pravda, nic z toho, co No to jsem jako si tato. myslel, že to je pravda, jo. A teď říkám Luboši, ty moje, přece my bychom byli blbí, kdyby proč já bych šel někam sloužit tam k rakeťákům do, do lesů, že jsou prověřené a moji rodiče jsou ve straně, tak mě dávají tyhle strašně prověřené místa a já přijedu dom za dva roky dvakrát na deset dnů podle toho, kdy oni mě řeknou, pojď, půjdeme, půjdeme, na tu akádu tady, vydrbeme s něma, uděláme si dva roky vešky a pak přendeme na civilku, dorazíme to a máme pokoj. Ty, budeš, ty seš Brňák, ty budeš bydlet doma, já jsem z Blanska, to trvá vlakem 30 minut, tak budeme žít furt takže jako jo. No to, tak, ale my jsme, my jsme byli hecíři. Mm -hmm. A my jsme se já jsem se neučil ve škole, já jsem měl muziku plnou paliců. A teď jsem přišel na ty zkoušky, a to byl další doraz. jo. Tam seděla nějaká profesorka z fyziky a teď nás začali zkoušet, jako přijímací zkoušky, mm -hmm. My jsme tomu jako si mysleli, že ale my jsme se řekli, přece se nebudeme učit, no, buď to nás mm. vezme, nebo nevezme, ono je to jedno. Jo jsem přišel a teď odezdal jsem ten svůj text, my jsme to dělali jako sportku, víš. A ona se to podívala a říká mě, to taky nezapomenu nikdy, ona mě říká, vy jste ženaté? Já říkám, no, nechoďte sem, vůbec neuvidíte rodinu. S vašima znalostma z fyziky sem nechoďte. A ty jsi to ale nastřílel, ne? No, se nastřílela. A trefil to dobře, jako jo. Ne, blbě, a... samozřejmě. A ona to viděla jako výsledek, jo? jo. A ona to myslela dobře se mnou. Jasně. Včer, zase, že tě, učitelka, aby to nikdo neslyšel, protože mm -hmm. tam náborovali, tam nebylo možné obsadit ty místa, to bylo nedostatkové. Mm -hmm. A já jsem si řekl, ty babo, ty mě nebudeš říkat, jestli jsou blbé nebo jaké, ale, schvál, ale půjdu mm -hmm. a ukážu ti, že to udělám. Mm -hmm. Tohle. Ona říká, jak myslíte? Já říkám, jo. No a přišel papír, jsme přijati. Takže otec zavolal si otce v práci v ČKD a říká, máš tady podepsat, tvůj syn se hlásí na vysoko, jo, na vojenskou. Otec čumí, já jsem to doma neřekl nikomu. Nikdo to neviděl. Jo. Akorát jsem to řekl té manželce svojí a ona mě řekla, podívej se, buď to půjdeš na vešku a přestaneš hrát, anebo si budeš hrát dál, odkud si v vojnu, vrať se a hraje mm -hmm. A já jsem si říkal, no ty, se vrátím z vojny zase někde. To není, to já radši půjdu do té to, to jistoty, té práce. Mm -hmm. Tak jsem řekl, dobře, já přestanu hrát a půjdu jako na vojnu. Takže 21. srpna 1975 nástup. 21. srpna. To dobře trefil. A teď my jsme přišli, otevřela se brána, a na té bráně vpředu bylo napsané tak, jak v Černých baronek. Vždy vítězíme. Vítáme vás. Vítáme vás. A já jsem si říkal, z Luboše, obadu, a říkal, no, to tady, tohle. Brána se zacvakla. Oni nás ostříhali vždycky stejně. Do takového debila, jako to uh -huh. se bychom říkali, debila, jo. že uh -huh. V té době byl moderní Havel vzadu. Co je Havel? Havel byl takový, že vzadu měl jakoby delší vlasy, podstříhnutý dole, a tady ty výbrusy, co dneska nosí to byly pro nás tresty. Jo. Fakt, jo. Takže když nasadil z brigadírku, tak zvypadali se hlavě. Akorát ti tady nechali takovou blbečkovskou patku vpředu. Tak ti to tady... <laughs> byl... No a modrý tepláky a zelený kecky. A další moment byl, hodili nás na címru, tam nás na té címře bylo deset. A já si pamatuju, jak dnes, takhle jsme stáli u, u okna a tam byly mříže. A v té době v Brně byla byl jako by dodělná, nebo takový ten majáles, kdy je vlastně dožínky. A po té ulici šly holky, zpívalo to, všichni zvedali flašky, mávali na nás a my jsme takhle se dívali přes tím říže. A teď se říkali, už jsme tady sedmý den, toto nepřežiju. To opravdu. Už jsme tady sedmý den, toto nepřežiju. Ten den si pamatuju, jak dnes. A teď, teď ta, ta, vojna proběhla, odešel ten základ a tak dále, a já jsem se pak dostal vlastně k útvaru. A znovu k té muzice. Jakmile jsem prolezl tu bránu tehdy, jak jsme vlezli dovnitř, ještě než nás ostřihli, tak já jsem šel přes tu bránu, jako do těch kasáren, přes ten buzerák a najednou slyším elektrický kytary bicí tady z okna, z jedné strany. A tak říkám, co to je? A on říkal, to je klub, tam něco tohle. Tak já hned v těch modrých teplákách druhý den, jak nás vypustili tam na ten buzerák, tak jsem to tam zase slyšel. Tak jsem tam došel, vlezl jsem dovnitř a tam, tam byli čtvrtáci tři a dívali se na mě a říkali, co tady chceš, mladé ptáku? Já říkám, no, tak já tady slyším tyhle, a co, ty seš muzikant, nebo co seš? Já říkám, no tak, a umíš na bubny? Já říkám, jasně, já jsem byl tehdy jak Rusí, že? My jsme měli na všechno. <laughs> jako, jasný, To jsi tady sedni. jsem tam sedl a říkal, mají, zpívám tak nějak. mikrofon říkal, to je dobrý, budeš s náma. Takže hnedka od druhého dne jsem znovu já. spadl do muziky. To znamená, já si říkal, že mě to tam hodilo. Uh -huh. To já jsem si to nenašel. Uh -huh. A jenomže hrát na vojně a v civilu je rozdíl. Tam přišel zástupce pro věci politické a řekl, jsou druzí. Vy budete hrát pěkně. Přes páleniště, přes krvavé no, lesy, pluk za plukem Neochvějně nechce dál, nechce umírat. Jo. A teďka nás tady, teď začali nás trénovat na ty asuty. Takže ta muzika byla tímto směrem, ale my jsme si měli vždycky po večerech písničky, byly takzvané barevné středy. A na ty barevné středy na Šumavskou, to vidíš taky ve starých filmech, že byly kasárna a vedle byla třeba porcelánka. A někdo vždycky organizoval: uděláme ples a pozveme holky z porcelánky za vojáka. Tak to stejně bylo na šubovské. Každou středu byla barevná středa a oni tam pouštěli holky ze Zdravky a ti vojáci se tam s těma scházeli, aby jsme k tomu hráli. Jo. Na Dobře, a jaký mám... tohle měl třeba výsledek? Bylo to jenom, že jste se potkali ten večer nebo potom jste i museli. Potom se to, bylo, to, bylo, to byla hezká středa. Okay kde vlastně jsem viděl i ty svoje spolužáky, nebo hlavně teda starší ročníky, já jsem byl prvňák, oni tam byli třeba páťáci, tam fakt byly moc hezký holky na A mohli si tam třeba někdo frajerku najít Našli si tam hromadu, fakt. se tam poženilo s něm. A to jim nevadilo v té armádě, že takhle jako od toho socialistického budování a strážení vlastní. Tak oni zase skušený, byli ze zdravky, takže ono se na to dívalo. Jo. Pojďme ty mladý spojit jo. ve slušných podmínkách, aby byli slušní manželství a opět se navodili jo, jo, jo. slušní komunisté. Jo? Jako, takže ono to asi mělo tady nějaký tento dopad. Jako by, já nevím. <laughs> Ale musím říct, že fakt tam svítily barevné světla a že to bylo hezké. Mm -hmm. To nebylo. Bylo jakoby čoch, mm -hmm. čoch je raubír, na všichni ožrali hulího trávu, hážo do kakokole acil, piriny, nebo já nevím, co to je, a e, řeknu, já jsem se dneska ožral jenom z jednoho, protože to stálo sedm korun a nacpal jsem si tam algénu a bylo, byl jsem zhulevý, jako kdybych růbu, jo, mm -hmm. že Takže to tam nebylo. To mm -hmm. bylo hezký, ale mm -hmm. já jenom řeknu, že mě to hodilo k té muzice. Mm -hmm. A jak jsem byl tady v těch šlépějích ten první rok, tak jsem zjistil, že na té vojně je diktátorství v tom, co budeš dělat, co budeš hrát. Takže my jsme první rok vyjeli a vyhráli jsme Asud. Jakoby. Co je Asud? Asud byl tehdy celo, celorepubliková soutěž těch hudebních kroužků a tady oh, těch okay. všech věcí. Okay. A oni nám říkali, no, hrajete hezky, ale ten repertoár, co máte, tak to teda ne... To musíte na příště zlepšit. A tam to překlopili právě tady v to přespáleníště. Mm -hmm. A jak jsme bym vyhráli s těma obyčejnýma písničkama, tak začali politici, politici si říkat: Kurně, na to my jsme mohli to já, já, já uplatnit. Ano. A najednou se všichni probudili, říkali: Máme tady jakýsi těleso, který vyhrává, tak ještě to vylepšíme politicky. No, my jsme přijeli příští rok, to bylo dva roky tady, to byli tehdy třetáci, a pak ještě byli. Já jsem se s nima potkal, než, oni byli čtvrtáci a pak pátáci. Já jsem byl pavága druhák. A tím končila základní vojenská služba. No takže my jsme přijeli do soutěže. Komise se chytla za hlavu a řekla, co to hrajete? To z toho byla úplně hotová. Protože vy jste hráli ty ideologické jako jste pecky, hrali jo. Ideologické ideologické jako Ale oni fakt, ta komise úplně, nechápala a řekla nám, prosím vás, zmizníte odsud. A proč jim to vadilo, když on, jako, že to Protože moc... tam byli třeba v té komisi ještě rozumní lidi. Je, jo, okay. A oni si říkali, tak toto už, toto už jde to až už za hranicu. že my jsme se vrátili zpátky a teď oni mě začali, tady ti politrici tam začali říkat, vy jste špatně zahráli Je, a nej. oni to hodili na nás. Je, jo. Takže my jsme zklamali na celé čáře a já jsem si řekl, no tak s váma tady, už já už dál podnikat nebudu. Jo. Mm -hmm. A to jsem končil základní vojenskou službu. Oni chtěli, abych tu kapelu převzal a doplnil. A já jsem už mezi tím měl kamaráda ze Slovenska, Josefa Skokana, byl výborný harmonikář a muzikant ultra a tak dále. Tak mu říkám, Josef, posloche, v Blánsku je kapela a ona zhání kytaristy a jsem tam kádrová nějaká změna, ten počeká starí staří muzikanti a pojď tam jezdit se mnou. Já budu hrát kytaru a ty budeš hrát basu a do toho dáme harmoniku. Tak ten Josef řekl, že jo. No a my jsme ve třeťáku, jak už nám skončila služba, tak už jsme měli soboty, neděle, volné vycházky, tak jsme tři roky dojížděli do Blanska, ale furt jsem měl tu vešku. že v kasárnách ta moja bývalka, že jo, to jsem tam jsem to neviděla, že hraju. A teď jsem přišel doma, chtěl jsem ve třeťáku hrát a ona teda samozřejmě z toho nadšená nebyla, tak to byl doma takový koncert, jo, ale tak já jsem slíbil, že když zahraju, tak i vždycky tu stovku položím na ledníčku, jak to dělával můj otec, tak ta stovka mě otevřela dveře. Jakoby a Kolik byla stovka v té době? Stovka v té době nebyly špatný prachy. Pro představu jenom 1400 měla měsíční veplatu. platu. Okay. Nebo 1100 někteří měli dokonce. Mm -hmm. jo, to, to bylo katastrofa. Mm -hmm. tak, tak to máš jak dneska 3000, tisíce, nebo prostě, kdyby něco takového tam prostě, jako něco si za to ještě koupíš. Takže ale? já jsem začal vlastně s tím Josefem hrát a tam jsem první, začal, s sledovat, co je to vlastně ta muzika pro starý. Mm -hmm. jo? A teď ano. oni na mě, oni na mě to tady moduluje, jo? a já jako Big by a, a co, co to je, moduluje. Ježíš Maraty, nevíš, co to je modulace. Já jsem se poprvé dostal k notám, a začal jsem v hlavě honit, doučovat se, co to je vlastně modulace, transformace, k předznamenání, co je to S-nástroj a tak dále. Tak po té odborné ztráce jsem se mezi těma to starýma chlapama dostal mm -hmm. a pak vlastně jsem začal pro ně jakoby i psat aranže, což já jsem na to nikdy moc nebyl, ale musel jsem znát ty nástroje. Mm -hmm. Takže to jsem přerazil tři roky a teď jsme měli končit školu. Já jsem řekl, pánové, já už končím, protože já nevím, kam půjdu. My jsme tři dny před vyřazením vůbec nevěděli, kam půjdeme. Vůbec. Jo, ale byli jsme tak vycvičení z vojenské školy, že my jsme vůbec... Nás to vůbec nerozčilovalo. Jsem budu tam, kde mě bude potřeba. Už jsme měli vyslečený bílý pláště. To už z nás zeslíkli během prvních dvou let. Mm -hmm. My jsme všichni byli v plné polní maskáče. Mm -hmm. jo, a rozumíš, černá prýčopy. Úplně to bylo jedno. Tam mě potřebuje armáda, tak tam jdu. To skutečně s nás udělali. Jo. Byl to fakt výmaz za těch komárů ta armáda? Nebo... Pět let na píšťalce od 6 ráno pískne a ve dva se pískne po druhý a je konec dne. Tak to chápu, tenhle režim. No, Ten je v každé, ale když ale, jsi v tom pět let. Ale politicky systémově spíš, myslím, uh, je, byl to takový jako výmas, Nic nebo... jiného není. Uh -huh. Nic jiného není. jo. Jako pořád ti říkají, že vlastně jsi seš proto, abys bránil a budoval, dělnickou a budoval, třídu, je. aby dělnická třída měla krásné bydlení, aby měla jistoty a ty seš od toho, kdyby tři dny chtěl jakoby napadnout nebo kapitalistické, tak abys uchránil ty vymoženosti dělníků. Takže tomu věříš, protože otec chodil do fabriky, všichni chodili, všichni chodili, takže ty jsi byl ochránce ochránce dělnické třídy, to je všecko. Mm -hmm. Takže já jsem to přijal, mm -hmm. tu roli jakože, tak to prostě je. A o tom nepřemýšlíš, protože nic jiného nebylo. A kdyby si se nerozhodl, že na tu vojnu půjdeš sám, tak to by přišel povolavací rozkaz někde jo, a oni by tě prostě někde šoupli. Kdybych, kdybych šel sám po ty průmyslovce, tak oni by mě šoupli na dva roky. Už mě volala okresní zpráva, že mě chcou k raketiláku. A já už jsem měl samozřejmě Jakoby Echo říká, prosím ti, jenom nechoď k rakeťákům, protože tě hodí ho do lesa, tam budeš na nějakým zákopu zavřené a protože tam nejsou lidi, tak se dostaneš jedno za rok na deset dom. A nikoho nezajímá, že se ženaté nebo takové, makové. A já jsem pak u těch rakeťáků nastoupil po věžce, tak jsem to viděl, že to byla pravda. Protože já jsem začal u, u rakeťáků, u protivzdušné obrany, kde vlastně byli raketáci, pak byli ti lokátorčící uh -huh. a spojaři mezi něma dělali tady tu, tyto práce. Jo. Uh -huh. Takže to byla pravda. Ale na té vešce nás drželi skutečně tři dny, až jsme měli všechno hotové, úplně hotový. Tak 11. nás vyřazovali ze školy a 8. nám zavolali, že přišli kádrováci a že nám budou říkat, kam budem. Možná to mělo taky něco, aby se nezašprajcoval, mm -hmm. jo, nechali tě dodělat školu, jo. nedráždili tě. A já si to pamatuju, jak si sedli. A teďka oni, oni, zase do toho, k tomu kádrovákovi, zase to mělo svý schéma. Oni tam brali v prvé řadě, kdo byl politicky angažovaný. To znamená, jestliže jsi byl ve straně, Svá, ve straně což se snažili nás dostat do strany všechny, jo. dokonce všichni. Během vysoké školy vlastně jak dva roky už byli tam, tak už všichni splňovali podmínky vstoupit do strany uhum. a v armádě to byla podmínka. Uhum. V armádě to nebylo jak ve fabrice. Ve fabrice, když chtěli vzít jednoho technika, to znamená D co se jmenovalo D a T. -čko, T -čko byl technik, to znamená maturitan. To už byla inteligence pro ně. Tak oni museli vzít pět Dčkařů, pět dělňasů, aby získali jedno místo téčkaře. Aby ta strana měla pořád většinu z dělníků. Jenomže dělníci říkali, vrste nám na záda, já tady na tým soustruhu nepotřebuji ve straně, jestli dělám prácu, takže strašně těžko se náborovali dělníci. A myslíš si, že třeba v té straně, kdybys tam nebyl, mohl si zároveň být třeba nějaký jako vedoucí nějakého pionýra nebo něco musel zbýt prostě, nebo když byl jako nějaký... Kdyby, kdybys nebyl ve straně, jako by hmm. v, v, v mém případě mě tam vzali, protože už jsem byl starší, tak oni si mě vybrali na průmce, jako adepta, že jsem už splnil na plumce tu podmínku, a protože oba dva moje rodiče byli ve straně, mm -hmm. a já jsem tak prostě v tom vyrůstal, no, a já jsem nic jiného neslyšel, mm -hmm. tak já jsem to v té době bral jako úžasnou čest, že zrovna mě na plumce z té třídy vyučenecké prvního vzali mm -hmm. do strany. Oni nás tam možná vzali dva nebo tři, ještě mm -hmm. já už nevím, ale mě vzali. A já jsem na to byl strašně hrdý, že si mě vybrali z té třídy. Jo? A tím, že jsem byl ve straně, tak tím o to byl větší zájem tohoto člověka dostat do armády. Mm -hmm. Proto jsem přes tu profesorku prošel. Mm, protože oni jestli. říkali, přece nevyhodíme straníka. straníka. No? A straník si dělal srandu. A já jsem to nevěděl. <laughs> já jsem myslím, že já s nima vydrbu. <laughs> 20 <laughs> let a 11 dnů, Tečka. Je, Tečka, Víš co, protože dneska vlastně neexistuje taková vlastně povinnost někde patřit, která by ti dala takovou znatelnou výhodu oproti tomu ostatnímu kolektivu. V dnešní době si nedokážu představit podobnou organizaci, jejímž bys byl členem a která by ti takhle otevřela dveře bez tvého vlastního příčiny. Protože, protože dneska ty organizace jsou neveřejný. Ano. Když se, já ti to řeknu, přesně já, tak, jsem vypadl, přesně. já jsem vypadl z neveřejné organizace, když jsem přišel do Jasleských kasáren v Brně a prvně, co bylo, tak mě ten můj vorok starší nadřízené pořád říká, aha, ty hraješ harmoniku a tak, tak auto, harmoniku a jedem. A on mě prolíval každý den tvrdým chlastem. Tam se nic nedělalo, než se jelo buď to po práci, nebo se vymyslela kontrolní činnost, kde když ten mm -hmm. závislák na alkoholu, mu to tady začalo jako chybět v krvi, tak zavolal, ty Laďo, měli bychom si zajet do Rebešovic udělat kontrolu. To vůbec nešlo o kontrolu. On viděl, že tam ten velitel roty, když bude ještě uspět, tak už má nachystanou kořálku a jak se dojelo, tak hnedka pánové dáte si, no, tak oni řekli, no tak dobře, tak nám nalí, a ty Ferdo zatím skoč a prohlídní roty, ty jestli jsou v pořádku. Měli sebou Picmoša. Mm -hmm. A ten Picmoš to prošel a vrátil se zpátky, ale on už věděl, co jim má říct, ano. aby pánové byli uspokojeni, že udělali záslužnou činnost a napsali kontrolní list s, s určitýma závadama, které byly standardní. A to už, byl, jo. to už byly takový seznamy standardních závad. A pokud ten kontrolní list měl tyto závady, tak to bylo všechno vlastně v pořádku a všichni si splnili svoje úkoly. Ano, vlk se nažral. Přici. Ale neexistovalo, kolo. aby z z kontroly a napsal, že byli bez závad. Hmm. To tě to tě síly jak na jeho psa, jo, jo. že jsi to podcenil a že to není možný, takže... to jsi mě... jenom řekl, že žárovka praskla, nebo ne. prostě... no prostě jo. to byly standardní Standard záhlady. Takže to vlastně bylo to, co když se zeptal na to, že KSČ bylo veřejný, komunistická strana, mm. ale pak byly neveřejný. Mm. A já jsem jako byl zvyklý poslouchat v armádě, to tě naučí oni. A když ti zavelel zavel velitel tvůj nadřízené za carský důstojníky a tady si dal kořálku, Václave nepřemýšle za carský důstojník. Mm -hmm. Tak já jsem ze začátku neuměl říct, já nepiju, nebo ne, to nešlo. Mm -hmm. jako, no měl strach jako a všichni tam chlastali. Jo. Mm -hmm tak já La norma jsem, v té době, tak já jsem pravda. řekl za carský důstojníky. To byl přímo, bych řekl, cíl. To byl cíl, které hledali. Flašku, flašku. Ale to... Myslíš to... si, že třeba ten chlas sloužil i tak, jako, takové nějaké kompro, že ty, jak jsi ožral, tak ten si chlas, třeba řek? ten chlas držel pohromadě tady tyhle, ty k... tyhle takový lidi. Uh -huh. Ale já jsem přijel dom uh -huh. a mě řekla po roku moja bývalá žena, mě říkala, poslouchej, ty od té doby, co jsi v Brně, tak z tebe každý den tahne alkohol. Uh -huh. A když no. takhle jdeš pokračovat, Normál tak ti být. garantuju, že budeš alkoholik, a protože jsem je viděl doma a pamatoval jsem si moju matku, tak se mnou to zatřáslo, tady ta výpověď. A řekl jsem si, končím. Tak ten chlas je totálně destruktivní. Tak a já jsem přišel a řekl jsem šéfovi, nepiju. Já jsem byl během dvou měsíců vyloučen z celého kolektivu, mm -hmm. otočilo se všechno a začali mě psat do kádrových spisů. Všecko si na mě vymýšleli, že jsou jako Špatné. Mm -hmm. Ty vlastně u té socialistické armády strávil tolik času, že my jsme už spolu vlastně natočili asi dva nebo tři podcasty, které nejsou veřejné, ale musím říct, že lidem se líbily, protože ne často, v dnešní době ty můžeš vlastně slyšet pohled důstojníka, který sloužil v té době, který ti ty věci řekne jako dost otevřeně, tak jak to bylo, protože buď většina lidí se to stydí, nebo o tom nechce mluvit, nebo tak, a protože víš co, taky většinová populace na té vojně byla a nemá asi dobré vzpomínky třeba na tu vojnu. Ti kluci fakt v 18 chtěli dělat něco jiného, než tam skákat po buzeráku a poslouchat politické školení. Já ti zkusím vysvětlit tady toto místo. Jo? No. Na vojně se mě líbila neskutečně jedna věc. Ty byl v podstatě učitel lidí, kteří nechtěli do té školy jít, měli k ní absolutní odpor, a ty jsi musel být schopen je učit věci, které je nezajímaly. A já jsem vždycky říkal: Vy na ty nejtěžší místa, tam já bych dal lidí, kteří pracují s těmito lidmi, vy tam dáte největší kořalíky a největší vožralce, proč tam nedáte, proč nevychováváte vyloženě a nedáte jim plat třeba? v té době řeknu 40 tisíc za měsíc a na štábu byste měli mě tak maximálně 15 proti ním. že vy tady sedíte v kancelářičku, chodíte s těma svýma kontrolníma a samozřejmě to se jim nelíbilo. Jo, takže toto byla strašný pozitivum, když jsem šel k těmto vojákům, tak já už v té době, možná to bylo, že jsem byl muzikant, jsem se dovedl cítit do nich. Já jsem hledal cestu, kdybych byl na jejich straně. A toto mě dokreslil vlastně já jsem měl kamaráda, který byl taky trošku jakoby vybočené, ale jako mohl jsem si s ním třeba vykládat jako s tebou na vojně. On byl podřízený, jak jsem to říkal minule, jak tam říkám Zdenku, až já ty kádrový spisy, tak přehodit. A já jsem se ho tehdy zeptal, po 20 letech, až jsme se potkali teď už třeba, a já už jsem měl 65, Zdeněk měl třeba 60, on byl asi úplně mladší, a já mu říkám, Zdenku, zkus mě říct s odstupem času, co jsem to vlastně v té armádě byl zač. Jak, jak, jak mě dneska vidíš? Jak, a on mě říká, my jsme o tobě všichni věděli, že tam nemáš co dělat. A to skončilo, celá věta. A to si myslím, že je přesně výstížný, že já jsem tam šel proto, nebo jsem tím musel projít, abych se něco naučil do toho života potom. To je a já už jsem věděl, že existuje, já jsem tomu říkal energie, já jsem neviděl, co to je. Já jsem tehdy si to nazýval, že existuje energie. Energie znamená, že si něco u... řekneš a že to uděláš. Takže do toho veškerou svoji energii. Takže na tomhle principu už jsem se choval, už možná i jako ten 15-letý kapelník, ale nebyl jsem si toho vědom. Uh -huh. Uh -huh. A v té době, jak jsem vždycky řekl, pro mě byla výzva, když někdo přišel a řekl, že něco nejde. Takže dneska můžu říct znovu, pro mě, když někdo řekl, že něco nejde tak to, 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 bylo to, co mě bavilo. Mm -hmm. A tehdy si pamatuju, že jako ten podplukovník Lukeš jsou druzy, ti vojáci nám dneska nechodí na rozcvičky, co s tím uděláme, já jim vždycky tam ráno tam na ně vletím a oni mě posílají někam, rozumíš? A teď jdu úplně z toho nešťastné, ale on měl těch 55. A já se říkám, no tak toto teda půjde. A teď jsem zapřemýšlel, jak to se mnou dělal kapitán Matějka na škole. Oni mě po měsíce sice udělali zástupcem velité čety, a já jsem ty rozcvičky musel, já jsem za ně zodpovídal, vedl jsem je jako zástupce. A on tam nikdy nebyl, a my jsme měli z toho takové bobky, a všechno to fungovalo. Tak já jsem si Matějky. A Matějka se zrovna stál partnerem našeho útvaru. Potom oni takový šikovný lidi armády vyhodili, takže on byl první, který vyletěl. Víš? Mm -hmm. A já mu říkám: Jozef, poslouchej, ty jsi teď tady patron za tohle. A co jsi s náma dělal, že my jsme, my jsme ráno jakoby byli takový podělaní a dělali jsme to, co máme. Já netrov. A on říká, to je jednoduchý. Musíš udělat systém, aby se lidi báli, z něho třeba vykročit nohu do boku nebo něco. Ano. Jakmile jednak. 90% těch lidí to neudělá, protože se bojí. A druhá věc, když to někdo udělá, tak je vidět. A pak stačilo přijít jedno za měsíc a říct, ševčík, pojď To by tam vybočil ten, nikam nepůjdeš sobota, neděla. Ne mu, co vykročil. Tobě. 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 A tak, jsem to, tak já jsem si na to vzpomněl, Matějka byl, mě to vysvětlil, já jsem si zavolal tři záložáky, co tam byli. A to byli náměstek s Kuřimi, 4000 tisíce lidí pod sebou, šéf, euh, ve mě nějakého muzea uh -huh. a ještě jeden takový. Uh -huh. Tak jsem, oni říkali, to je jednoduchý, se. tady uděláme mapu, uděláme toto, tak jsme sedli a rozpracovali jsme tyhle soubory. To se jmenovalo soubory raního cvičení. Uh -huh. A každý ten soubor měl za úkol, vlastně ty jako sportovec to znáš, protože cílem týdenního cvičení je všechny svaly, aby se posílili, správně se posílili, aby se prodloužila vytrvalost, aby se silový a tak dále. Takže to byl soubor. Tak já jsem rozpracoval tyhle soubory s něma. Udělal jsem přesně to, co Matějka s nama, co dělá první četa, druhá četa, třetí, tam jsem měl devět čet. A ráno 300 vojáků nastupovalo jakoby na cvičení a to muselo běhat jak hodinky. Takže teďka byla, teoreticky jsme to vypracovali, to bylo dobrý, ale co byla další problém, že, což bys by to nevěřil, na rotách byly nefunkční záchody. A těch tři... Socialistické armády? no, protože oni je rozbíjeli, vojáci. Protože oni se vymlouvali na to, že šéfe, no tak oni, přece se, můžu se vysadit, ne? A teď zkus mu říct tomu vojáčkovi, jak on sedí na záchodě ráno a ty se ptáš, jak to, že nejste na rozsvičce a on ti řekne přes ty dveře, přece se neposeru, jo tak, tak dobře, no tak já teda půjdu, ale víš, jak to je trapný, je, jo. tak já si říkám, aha, co s tím, Jenom, že my jsme byli v Rusku na těch střelbách a ti lucáci nebo co to tam bylo, oni měli pro ty Mongolce záchody, že tam byly veřejné záchody bez dveří. Mhm. Mm a když tam do těch záchodů chtěl jít, tak to byla, já to nechápu, co to bylo zač, to byla dlouhá řada, ano. ne v kasádách, ale v civilu. A tam normálně z těch, z těch záchodů seděl Borec a takhle se na tebe díval těma šikmému očíma. Naproti seděl další, tak ty jsi musel vyhledat, která budka je volná tam si sedl. A to ze za začátku dělalo všem nám problémy, že se tam tam ani, ani to nešlo. Mm -hmm. Tak já jsem si říkal, aha, tak vy se skováte za dveře, tam si čtete noviny. Tak já vám to zpříjemním, tak jsem si U Udržbář a říkal ty, všechny dveře od záchodu pryč. Ty. Vole. Teď, to taky zajímavá storka, jo. Teď oni přišli, samozřejmě, kre ten to udělal a tak dále. Ty jsi jenom přišel a tam už nemohli číst noviny, jo. Uh -huh. Už je to tam ani nebavilo. Ano. Takže odstranil jsem tenhle problém. Já jsem nikdy nedával tresty. Uh -huh. já, jsem se, já jsem to bral za potupu sebe samotného. Jo. Že vezmu základní řád a trestám vás sedmi dny po službě. Mně to připadlo, že to je neschopnost. Mm -hmm. Já jsem vždycky říkal, hele, klidně se mnou hrajte hru, ale počítejte, že já budu hrát i s vama. Tak jak baví vás se mnou hrát hru, ale ten, kdo vyhraje, tak se nesmí zlobit na toho, obra... a ten, co prohrál, tak se nebude zlobit na toho, kdo vyhrál. Jste pro? Ale já vám říkám dopředu, ode mě nedostanete trest. Z základního řádu. budeme hrát hru, já mám pro vás činnost. A bude to vyměňovat. No, tak to se udělalo, a teď tenhle zemaník přišel a říká: No, neříkej mě, že to. Říká: Jestli ty vojáci budou dělat to, co ty říkáš, tak já tady zežeru to kolo od Zila. Rozumíš? Tak říká: Vzdenku dojeď ve čtyři ráno, aby nás neviděl nikdo. Sedne si k sobě do kan... ke mně do kanclu, tam si dáme tohle a díve se. A teď jsem říkal: Tak, teď je šest hodin teď je 6 hodin 8 minut a začnou všichni vybíhat. Oni normálně těch 300 lidí začalo vybíhat. Teďka budou kroužit a teď se tady rozprostřou a budou... To bylo jak Spartakiáda. A zmizeli zase zpátky v útrobách kasárem. A nikdo se neschoval na záchodě už? Nešlo nikam. Hmm. Ne, ale ani, ani na tom, Nikde. na tom place. Samozřejmě, ono to vyžadovalo další věc. Jo. Samozřejmě oni řekli, my nevíme, co se dělá při souborech. No tak to bylo zase, aha, oni neví, to. No? jak je to naučit. Učit se to nechcou, musím se nějakou filignu, jak je to naučit. Říkám, no, oni se ho budou chtět vydrbat, tak, tak já s taky vydrbu, že jo, to je ta hra. Tak říkám, zavolal jsem si vedoucí hradních cvičení, to byli pro školení, z každé čety byl jeden vedoucí pro školení, a oni měli vždycky každý týden takovou, jako kdyby odbornou k tomu. Říkám, pánové, tak, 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 rozumíte tomu, a oni, a, a, a. Říkám, hm tak napsali, že tomu nerozumí. Tak jako já, když jsem se hlásil na věšku. Ale s tím jsem počítal, jo. To bylo zbytečné je učit, protože oni nechtěli. Ale já se potřeboval od nich dostat, že jsou blbí. A oni zase v nich chtěli ukázat, že jsou blbí, takže nemůžou dělat to, co se má. A já jsem říkal, no tak Ošové, tak tyhle výsledky teda. Myslím si, že třetí světová válka by dopadla velice špatně. A jako to jsme si dělnické třídě zdůvodnili že takto se připravujeme. Takže já to dám vašim velitelům rod, abyste k tomu našli nějakou nápravu. Mm -hmm. A vzal jsem tyhle papíry a zapomněl jsem na stole zkušební otázky. Mm, a řík... Zapomněl. zapomněl jo? A říkám, přijdu za týden a věřím, že to s váma velitelé rod vyřeší tak kladně a budete to umět. Jo? No tak, jo, tak jsem se zvedl, odešel a teď hodně debil. Tady nechal otázky, tak si je všichni popsali, odpovědi. Mm -hmm. víš? A za týden jsem přišel a teď to již oni seděli, všichni vítězové, viděli, mm -hmm. že je napsali, tak už měli otázky napsali dopředu. <laughs> jo. Ty samý, jo. jo, to byly odpovědi. Jasně. Já jsem to pozbíral a říkal, no, vidíte to, že to jde, když se chce. Jo. A teď jsem vzal ty otázky, dal jsem je do Trezoru, počkal jsem si. Na pondělí, protože dal, dal první rozcvičku, jo. Samozřejmě oni to neuměli. No jasně. Tak začali dělat, začali dělat nic, ten bordel. Mm -hmm. no, tak já jsem já jsem přišel ve čtyři do práce ráno, devěták mě sně neviděl, jsem prošel, podíval jsem se z kancel, já jsem nevyletěl ven. Já jsem si řekl, první četa, ten dělá to, druhá četa dělá to, toto, to. říkám, dobrý, to je krásný. Tak říkám, vedou si na něho cvičení, první čety ke mně do kancelí. Přišel k náčelníku, co si přejete. Jo? A říkal, no, ty jsi dneska ráno, ty, co z měl cvičit? No to, co... Já řeknu, ty, ty jsi tam dělal tohle a měl jsi dělat to. A co je soubor cvičení číslo jedna? A on říká, no to já si to nepamatuju. Říká: aha, a ty si to nepamatuješ, jo? Tak ty jsi včera... Často věděl. Včera jsi to uměl, jo? Je to tvoje písmo? No je. Já pán, víš, ty si to pamatuješ ale ty bojkotuješ Československou lidovou armádu? A když ty máš vlastně jako občan strašně hrozný přístup k obraně vlasti pro dělnickou třídu, ty jsi v podstatě tři dní nepřítel. Je ti to jasný? Takže já to hledám po a půjdeš do Sabinova na dva roky. Protože ty bojkotuješ armádu. A on říká, jak to víte? Já říkám, naštěstí máte mezi sebou vojáky, který za mnou chodí a říkají mě, co děláte špatně tak si udělejte mezi sebou pořádek. A teď on se vrátil mm -hmm. a teď říkal, kdo je tady bonzák. A tam žádné nebyl. Jasně, jasně, oni nevěděli, oni nevěděli. Oni, přestali věřit sami sobě. Mm -hmm. Jo? Takže jasně. já jenom chci říct, že život celé je jenom psychologie k dobru mm -hmm. nebo ke špatnu. Mojím mm -hmm. sílem bylo, ať fakt cvičí a sám jsem si uvědomil, že na vešce já, že jsem taky zalízali jsme za kamna a pak jsem si říkal, kurňa, nesu já blbe. já na každé den 40 minut pohybu, a já pak po večerech tam se učím, abych udělal zkoušky z tělocviku a tady mám hroznou radost ráno, že to odrbu. No, odrbeš sám sebe. Sám sebe. Vždycky, no. Tak já jsem začal normálně ty rozcvičky úplně naplno ano. využívat. A těch 40 minut mě stačilo k tomu, ano. že jsem byl za 40, za, za 4 měsíce jsem měl takovou fyzičku, všechno, že jsem poděkoval, že vůbec mám v řádu těch 40 minut. Toto to, to dělání. Jo. Mm -hmm. Takže to bylo v prospěch těch lidí, i když oni to berou jako boj, že jo. No jasně. Lampasá, tak ne. víš co, v té době to bylo i to, že vlastně jim to ten systém ukládal, ať to dělají. Oni nejsou ani třeba proti tomu samotnému cvičení, ale kvůli tomu, že ten systém ti to ukládá, že to no, musíš tady dělat. tady zase řeknu, my pořád říkáme systém. Ten systém byl otevřený. Mm -hmm. Tam bylo jasně napsané, co ten systém chce. Mm -hmm. Když to ten systém dneska, se mu říká demokracie, mm -hmm. ale to žádná demokracie není. No jasně, to je několikanásobně horší sviňárna, mm -hmm. než vůbec, co byl aspoň ten komunistický systém. Mm -hmm. Tím neříkám, že komunistický systém byl to nejlepší, no jasně, to ale nejhorší je, když tě někdo zavírá, drbe za něco, kde vůbec žádný systém není. Mm -hmm. Jako jestli dneska budou říkat, že ty budeš říkat jenom to, co kde chce slyšet. Ano to je demokracie, Aha. nebo druhé ti, protože má prachy, tak bude si říkat on demokraticky, ano, ano. co chce, a řekne, řekne, že seš zloděj, nebo že seš podvodník, a bude to říkat v médiích, nebo budou říkat, Babiš je takové, a Babiš řekne, Fiala lže a všichni lžou, Aha. a Fiala je potichu, a teďka Babiš řekne, všechno republika prodala, proto nemáme plyn, proto nemá. tak mě teďka řekni, to, to, to není komunismus. To není vlastně jako Co to kdyby. je? Já jsem narážel na to, že vlastně no. v té době ti kluci, kteří byli na té vojně, oni chtěli vlastně zažít to nepoznané. A štvaluje, že vlastně musí žít v tom systému, který jim říká, budeš dělat tohle a tamto, ale oni chtěli zažít to, co viděli třeba v těch filmech na nějakých jako stáhnuté kopii někde a viděli kousek ze západu nebo něco, víš? To je vlastně to, a... proč měli třeba ten odpor vlastně. Já, já, v té bych, vojně tady, já bych tady řekl, to bylo vlastně furt, jak jsem mluvil, ten velitel Čety by měl být by měl být absolutní psycholog a mm -hmm. strašně šikovný člověk mm -hmm. s citem pro ty vojáky. Ano. Protože oni skutečně na vojně být nechtěli, ano. ale to neznamená, že ti vojáci byli špatní. No, a prostě co byla výhoda vojny, že skutečně přestřihla pupeční šňůru u chlapů protože já jsem se pak setkával s modrákama, který jsem zaměstnával, když už vojna nebyla, a to bylo děs a hrůza. Když to ti, co mě potkávají. Modráci mají modrou knížku. Dostali modrou knížku, jo. nebo nebyli na vojně. Jo. Oni ji zrušili, ale oni byli do, do praktického života nepoužitelní. Hmm. Když to ti z toho ustřihlo. No to je to, co šňurou, jsem se chtěl zeptat. Ne. Jestli vlastně ta vojna k něčemu byla. Byla. Ustřihla chlapovi pupeční šňůru. Naučila ho zodpovídat třeba za, za něco. Ať je to za techniku, za splněný úkol, za nějakou malou jednotku, byl velitel druž už měl čtyři podřízený, už když někdo mu něco udělal, on za to zodpovídal, ne ten, co to udělal. Nebo když vyjeli kulomečík a podavač spolu splnit úkol, to znamená, sehrávala dvojice. Takže já třeba musím říct, že když jsme měli cvičení nějaký a dostal jsem se k těm vojákům, což byli třeba blanéšťáci, moji spolužáci, to bylo jakoby nejtěžší. Jo? To si pamatuju, to bylo nejtěžší, protože oni, hej, Vašku, lampasáku, člověče, co tady, nemáš jo, co pití a tak jo, dál, jo. tak ty jsi nemohl začít ječet. Ty jsi mu říkal, Oši, pojďte se, máme tady dneska tu stanici a To jsi jak oni přestali a, a co to umí. A ty jsi je do toho vtahl. Mm -hmm. a oni si, jak malí děcka, hráli s těma stanicema mm -hmm. a ptali se tě. Takže... Mm -hmm. Ta technika tehdy byla zajímavá. Ne, neříkám všechny, jo, jo. ale když se uměl zaujmout, jo. tak oni chodili s dotazama a náčo. Nám se to pomohlo. A takový jeden příklad byl, já jsem nikdy nebyl za stánce střeleb, Já jsem neměl, já mě nikdy nebavilo střílet. Jo, vůbec proti tomuhle. Jenomže všichni se báli, když přišlo 250 záložáků a oni měli za den odstřelit samopaly, kulomety a pistole, tak samozřejmě tam házeli nás mladí. takže mě tam šlehli a řekli Ševčík vedoucí střeleb, odjedeš tam, tam zařídíš střelby. Jo. A to si pamatuju jak dnes. A teď oni stáli a my jsme měli ty, ty kvéry těch důstojníků. Jakoby. A teď já jsem samozřejmě střílel, že jedno jsem se trefil, po dojde netrefil, jako nemyslím úplně mimo terč, ale já jsem to neprožíval. Jako pistoli. Pistoli, jo. A teď přišli ti moji spolužáci, nebo vrstevníci, nebo blanejšťáci a teď přišli a, a teď on střelil do terča a vůbec tam neměl dírku, víš. A teď do do a řeknu, v náčelníku, tady ta pistola nějak divně střílí, ne? A já říkám, myslíš, Kaš? A si to pamatuju jak dnes. Kdybych vzal svoju a ukázal bych mu moji, jak se střílí, tak i kdybych se trefil, tak on by to svedl na pistolu. No jasně, klasika. Ale když vezmu jeho a netrefím se, tak řeknu, jo, ona je blbá. Ale když se trefím, tak on řekl, a, a já jsem tak dnes, jo. A on jsem přišel a říká, já tam nic nemám, ta pistola je divná. Řeknu, ukáž požně to. Tenhle jsem zaměřila hrub a já jsem hodil desítku. Po v životě. Po říkám, ty, to nebude asi pistolo, podívej se, zkus to. měs vidět, jak oni skrotli, jak jsi to držel. Musíš to pořádně držet. Ale už jsem po druhý nestřílel. Jo, jasně. Ne, <tězň> <radši ale> ne. <tězň> už bylo hotovo. <tězň> to znamená, pořád Vlastný musel, být, musel ne? být ve střehu. Jo. V každé situaci na vojně musel reagovat. Samozřejmě kolem mě byli lidi, kteří furt jenom látili základním řádem a 21 ostrech, 7 ostrech a furt blablabla. Ty, seš, ty jsi takové alchymista, ty vůbec neseš voják, vždycky náčelník štábu na mě uh -huh. Ty všeho dosahuješ, jako si... Jak on to říkal nějakým, to, to je jedno. Ale já jsem prostě si řekl... Myslíš si, že když se tenhle režim právě jako lámal, takže všichni tihle měli bobky, co bude? Nebo přesně věděli to, co třeba některým ještě nedochází dneska? Měli strašný bobky. Jo. Protože armáda se rozpadla až mm -hmm. pět let po revoluci. No, právě. A to, to jsem viděl po první v životě zhoršený mezilidský vztahy úplně na ultimum, mm -hmm. kde jim šlo vo, vo fleky. Mm -hmm. A v té době se rozpadly veškerý vazby s kamarádama, mm -hmm. protože tam vždycky přišlo z Prahy jednou za půl roku jedno místo škrknout mm -hmm. a teď za půl roku čekal další místo škrknout. Jo. Jo, jo, a jo, jo. Toto, toto je, koho škrknem. Jasně. A v tom okamžiku začali vymýšlet a přisírat, mm -hmm. ale já už jsem v té době byl jakoby, jenom to chci říct, že se na mm -hmm. to zeptal, to byl nejhorší, to se byl už v fabrice v té době, mm -hmm. tam byly nejhorší mezidický vztahy, když se začali bát o místo. Mm -hmm. A když já jsem jako byl propuštěn z té armády, protože mně se stalo to samé. Nás tehdy zavolali, já jsem přišel tehdy z hraní z Rakouska, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, a přijdu v pondělí do kanceláře, kde nás bylo 10 důstojníků, a teď tam to bylo jak na kremačce. Všichni zvolali hlavy a seděli. Já říkám, a je, zase mám pruser. Já jsem nedržel hotovost a já jsem ještě dělal takové věci, jako že to tě možná bude zajímat. Takže já jsem hrával už když jsem se rozhodl, že budu muziku dělat, tak to bylo v roce 84. Tam jsem si udělal kapelnický kurz, všechno a začal jsem se plně věnovat hudbě. V roce 86 jsem narazil na jednoho borce z Rákouska které řekl, přijďte k nám hrát, jenomže já jako Už major jen. Československé armády hrát imperialistům, to jak si byl dost třídil, to, to bych neobájil. A druhá věc, my jsme vždycky museli nahlásit styk ze západňákem, víš, tak to jsem i zatajil. Že jsem... Fakt to tak bylo? No, jasný, ty když spotkal západňáka, tak s to musel kontrášu mít nahlásit a hnedka tě prověřovali, co to bylo já. A já jsem to samozřejmě nenahlásil. Ale pamatoval jsem si to, jo. A přišel rok 90 a oni 16. prosince řekli, že důstojníci můžou jezdit na západ. Úplně, už jsem pak neslyšel, co dal vykládali. 89 o, 89 prosinec, to znamená š, 16. 17. listopadu byla revoluce a 18. prosince přišel rozkaz z ministerstva, že důstojníci můžou jezdit na západ. Já jsem už pak neslyšel, co říkali. Protože no jsem do kapely a říkám Hušani, Máte pasy? Proč? Mám, jdeme hrát ven. Jste bláznivý, rozumíš? Tak jenom chci říct, že u mě tady to překlopení bylo. A já jsem se 30. dubna už jsem měl první vystoupení na západě v Rakousku. Mm -hmm. Ještě jako důstojník a ještě čtyři roky jsem musel vydržet v armádě, mm -hmm. abych měl výsluhu. Mm -hmm. Ale už v té době se nepracovalo, to se zastavilo. Havel zastavil vojenskou výrobu. Mm -hmm. Takže my jsme pět let chodili do práce a nic se nedělalo. A nic se nedělalo. To bylo nejhorší období mýho života v mezilidských vztazích. Mm -hmm. Když se nic nedělalo, jenom se čekalo, koho škrknem. Mm -hmm. Takže já jsem byl už dvakrát na řadě jako první, protože že ševčík ten si hraje, to je muzikant, tak ho škrknem prvního, ať vypadne. Jenomže mě chyběly dva roky do splnění závazku, abych dostal... Tu výsluhu let za těch 20 let v armádě. Jako. Mm -hmm. Takže jsem se snažil to dokončit, když už jsem tomu tolik. věnoval. Chápu, chápu, na jakýkoliv pozici. Na jaké, prostě. Ale na druhé straně bylo fascinující hrát v tom Rakousku, že se tam učil nové věci. Právě, k tomu bych si chtěl dostat. No, protože tak... vlastně, jako kdyby ta armáda, to je strašně obsáhlé téma. My jsme na tohle mohli udělat no. přímo jako speciální díl. No. A mě by právě zajímalo, už jsme prokryli vlastně tu tvoji nějaký, tu rodinné zázemí, prostě, že jako. Ty jsi tomu byl tak nějak i předurčen geny, prostě jako zbožňovský. Vidíš to, že celé ten život, ať jsem dělal, co jsem dělal, ať se mm -hmm. to furt házelo do, do té kolíbky hudby. Jo. Ale já jsem to netušil v té době, mm -hmm. že mě to tam hází. Tak teďka klíčová otázka. Jak vzniklo duo Eva a Vašek? No, to vzniklo úplně zase tady v tom samém režimu a systému, mm -hmm. kdy vlastně my jsme hráli někdy v lednu v JZD v Rajci. Kdy v tom jezede byl vždycky takzvaná dodělná. Jo? To se, to jeziděláci si dělali zabíjačky, tlačenky a rozdávali si ty ostatky, co jim zbyly za no, rok, jo. tak oni si rozdávali prasata. A ta, samozřejmě tam bylo vždycky plno, protože to byly zájmové hry, protože tam jídlo přetíkalo, pití přetíkalo. Prachy se, dělat, pr, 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 prachy se platili ne ze vstupního, ale jeziděláci na to měli peníze. No a tehdy ta zpěvačka naše, co jsme jí měli, tak. Ona měla nemocnou maminku, která měla zona nebo něco takového a ona třeba poslední dva měsíce mě třeba zavolala 10 minut před vodězdem říkala, Vašku, já nemůžu dneska jít hrát, mamince se udělalo zle a já s ní musím zůstat doma, protože žili spolu sami. Mm -hmm. Tak to já jsem tehdy na tu dodělnou doradce říkal, no tak dobře, já jsem to respektoval, jo, ale bylo to takový zvláštní. Já jsem teda ještě měl jeden systém, že zpěvačka nesmí umět víc jak 10 písniček, protože ona vždycky ohrožovala kapelu. Jo. Takže maximálně 10. A když nepřišla... Jak ohrožovala kapelu? No, protože zpěvačky, když se usadili v kapele, tak hnedka se chtěli vdávat jo. a prostě hnedka začali... A ta kapela byla v ohrožení, pokud by na ní stál celý repec. Jo, okay. Protože ona byla nečitelná zpěvačka. Chlapi byli čitelní, ti, ti, byli rádi, že v pátek zrovna z domu a vrátí se manželka v po té stovce je klid, ale zpěvačka ne, zpěvačka byla zvláštní tohle. A tak já už jsem zpěvačkám nedovolil více než deset skladeb. No a tehdy jsem přijel do toho rajce a teď jsme hráli, jenom, že maminka od Evy byla takové ekonom, fiškus, ona tam seděla na nějakým tom oddělení, platila z kulturu a přišla za náma a říká, u té večeře říká, ale my jsme měli smlouvu, že budete mít kapelu ze zpěvačkou a vy tady zpěvačku nemáte, že? A já hnedka samozřejmě manýr, jak když jsem šel na vešku, říkám, no bez zpěvačky je to lepší, my jsme si jako říkali, že tady pro tohle prostře. A ona říká, no to teda není lepší. A ta mě vydusila, jo, jako kapelníka, že se vlastně, a teď říkám, no tak, a ona říká, no já mám doma dceru a ona dělá konzervatoř. A já jsem si furt přál mít vzdělaný muzikanty. Mm -hmm. A jak jsem uslyšel zpěvačku, která dělá konzervu, tak jsem věděl, že skutečně to bude člověk, který umí noty, umí tyhle věci, je v té muzice, šel to pro něco dělat, tak říkám, a ona by s náma šla zpívat. Já se jí zeptám, to bylo v pátek, jo. A v sobotu jsme teda k ním přijeli a Eva zeběhla po schodech a řekla, že by s náma No, tak teďka byl ten nábor Evy, Jo, tak jsme se to prohlídli, já jsem se jí zeptal, jak to vzpomíná, říkám, co máš ráda za zpěvačku? Co má? A ona mě říkám, no tak proč se ptáš? Já říkám, protože za půl roku vůbec nebudeš vidět, co máš ráda. Já jsem to chtěl vědět hned v tom momentu, tak první mm -hmm. Říkám, tak jdeš tam jako, tak už no, dobře, tak mi dej A ona říká, to si mě ani neposlechnete. Já jsem vůbec neměl potřebu přeskušovat zpěvačku z konzervatoře. To, to, představ si, že já jako amatér, hudebník, no a budu přeskušovat zpěvačku z konzervatoře, kde se dostali jenom tři z celé republiky do ročníku. To bylo těžce výběrový a ona byla ve čtvrtáku. Tak já jsem si měl sednout a říct, ty jsi už divná, ne? já jsem byl, byla rád a ona, no tak nám teda něco zaspívá. No. Tak ona si sedla ke klavíru, zaspívala tam něco. Letěla holubička někam a říkám, jo, to je výborný, to se nám líbí, tady máš noty a v úterý je zkouška, no ona zapíchla školu a tedy přišla na zkoušku a uměla všech osm písniček. Jo? Mm -hmm. Takže tam byl první ten moment, kdy narazila na to, že já jsem se jí tam zeptal, proč tak zpívá, ať mě řekne, ať mě zaspívá jako Eva. A ona mě říká, já vůbec nevím jako Eva, jak zpívám. Mm -hmm. Já zpívám tak, jak chcou profesoři, ale já říkám, ale já nechci, aby zpívala, jak chcou profesoři. Zaspívá mě jako Eva. A to trvalo hodně roků, až ještě teď je to tam prostě jakoby... Tím, ona to musí přepínat vždycky. Ona přepíná, ano. Ale tím neříkám, že konzerva je špatná. Ale říkám, každý, kdo chce jít na vysokou školu, kamkoliv se vzdělat, tak si musí uchovat selský rozum. Pokud ten člověk si nechá od učitelů, profesorů zebrat selský rozum, a to už aj říkají, tak trvá zhruba 10 let, na to bude doplácet. Protože to nefunguje. Mm -hmm. Ti učitelé jsou zvláštním způsobem zakonzervovaní lidí v nějakým režimu, ale ten režim, kterým oni žijou a učí, se vůbec nestotožňuje s praktickým životem. S realitou, protože se nevyvíjí, ne. ty se naučíš něco před... Ne. Jako v některých asi oborech to jde, třeba v a nevím, matematice, asi matika je informatika. matika. když budeš učit, dal matiku. Ale, ale jako mě, ostatní... Mě řekl kámo, že profesorka v matematice, tak úplně šílená, kan, kandidát, věd, všecko, mm -hmm. a oni říká. Mohla bys ně vypočítat velikost tady toho bazénu na téhle zahradě? Jo, aha. Vůbec. Jo. Není schopna. Jasne. Aplikovat tu matiku Jdu, do, do reality. Hm. Ale na druhé straně, já musím zase říct, že to proškolení profesora má v technikách různých zpěvů, mhm. potom když tomuhle kvalifikovanému člověku něco řekneš, tak on to umí, aniž by přemýšlel, tak on to umí jakoby nahodit rejstříky různý. Mhm zpívající hruda, to je ten člověk, který se narodil takhle, takhle ho otesal strom, tak on je prostě pořád takový otesaný. Mm -hmm. Tím to končí. Může říkat, co chceš, tak, on, tak pak se to dělí na dva, na dva tábory. Že měl štěstí, že ho ten, ta příroda otesala jako všeobecného typa, jo. a lidem se to líbí. nebo ne? To jsem já. Ane, já, se, já se moc nelíbím ale moc lidi neseru. Já mám ještě jiné úkol. A druhá, že tě otesal tak, že se nikomu nelíbíš. Mm -hmm. Tak se jsi zvablb. Mm -hmm. Jo? A pak zase, to už jdeme do větších detailů, jako, když chceš o něčem říct, že je to dobrý, což jsi prožil se mnou, když jsme začali dělat zvukové sejmutí hlasů a tak dál, tak jsem vždycky říkal, nic ne neuděláš bez toho, že to s něčím musíš srovnat. Mm -hmm. jo? Ano. A aby si lidi uvědomili, jak, jaké má Eva hlas, tak oni musí slyšet, jak vypadá blbý hlas. A když ty dáš vedle blbýho hlasu středně úspěšný hlas, tak on je vždycky nejlepší. To znamená, mým úkolem bylo vlastně vytvářet těm posluchačům představu, jak vypadá tady ta otesaná hruda a jak vypadá ten hlas toho člověka, kterého má nějaké. Ale 33 let spolu zpíváme a musím říct, že Eva mě Popotáhla tím vzděláním, že jsem ty nešvary, který jsem měl, jako ta hruda, tak já jsem mu poslouchal a přizpůsoboval jsem se jí, ale ona se zase přizpůsobovala mně. Mm -hmm. Takže já jsem ji vtahl do hrudovitého systému a my jsme se někde v půlky Ufem. cesty potkali jo. a vytvořilo se z nás to, že nám ještě ty hlasy se spojují. Což málo komu se spojují hlasy. To už je další zase záležitost. Mm -hmm. Znamená frekvenčně nebo barevně a tak dále. Mm -hmm. Takže. To je vlastně úplně podobné, jak když se děláme podcasty teď, tak je to zase úplně to samé. Uh -huh. Když chceš vědět, je, proto jsem ti říkal, já nemůžu nastavit na podkástech zvuk u člověka, který ho neznám, uh -huh. protože já nemůžu vědět, jestli to je špatně sejmutý, anebo on má v hlase chybu, uh -huh. jo, a proto říkám, vem, evu. Uh -huh. A uděláme podcast s Evou, protože její hlas já mám za 33 let v uchu. To je ten etalon, prostě. To je ten etalon. A jestliže vidím, že ta nebo slyším, že ta Eva je taková, jaká je, tak musím říct, už to dál nejde. Jo. Ale pak slyším třeba člověka Venku a teď on něco řekne a já řeknu, to je nádherný hlas. Ale to je jeho. Uh -huh. To je jeho. Ty nemůžeš porovnat. No, tak no. dáš sem. a pak řekneš, jak ty naše podcasty zní. Uh -huh. No tak Jednoduše, pust si nějaký podcast, který miluješ a zase ti nejlepší, a přepínej si to. Mm -hmm. V okamžiku, když budeš vědět, že oni o zní lepší, tak máš perfektní možnost, máš se kam vylepšovat. Ano. Ale když budeš stejný, jak ten nejlepší, tak už tam dosáhl. A to taky nekončíš. Jasně. Ty máš možnost se vzdalovat. Takže ta cesta nikdy nekončí. Tady nekončí nic. Nic. Já jsem, a... Nic nikdy nekončí. Čím, Přesně. Čím vždycky, jak nad tím přemýšlím, tak mě něco napadne. Říkám si, tyjo, to je úplně jako neprobadaná ulička, která mě nikdy nenapadla. Auto zvuku a, a, i toho videa je to prakticky nekončící. A ty si někdy musíš říct prostě jako dost pro teď, teď to stačí. A teď se musím věnovat za z něčemu jako jinému, co je třeba i důležitější než tady toto, protože se pořád můžeš šperkovat jednu věc, ale nikdy bys nic neudělal. Ne, ne. něco jako, jako vylepšoval, ale nikdy bys to Nic nedělal. Nikdy bys neskončil. No nikdy bys ani nenatáčel, protože každý den bys jenom vy něco vylepšoval. Mhm. A vlastně nikdy bys nezačal natáčet, protože to natáčení. Tě jako. Všechno. Takže vy vlastně s tou Evou jste se dostali jenom díky tomu, že vám vlastně vypadla zpěvačka stejného jména. A Eva úplně... Já tomu říkám osud nebo ano. že nic není náhoda. Ano, ano. Ani to, že my tady spolu sedíme, ano, to to... taky není náhoda. To, to, vůbec... Jo? to vůbec není náhoda, protože Tysenka šel Ty Tysenka, tady zvezl sedm kompliců kolem sebe, takem... dovezl je sem, ale v takovém prostředí, ja, ještě jistě. v takovém dědině na Floridě, prostě no. chápeš, že se potkám. Kam. No ne, ale vem si ten proces, kdy Tysenka zjel s tím, tady chci bydlet ano. a beru si sebou komplice a on tady bude taky. Uhum. A ty jsi se sebo vzal na sedm dní, nebo na deset, uhum. já nevím, uhum. a oni se všichni uhum. vykašlali na to, proč uhum. tady jsou, uhum. jako řeknu, honili babi nebo chlast, a nebo babi honili je, a uhum. oni vůbec nezavadili o odbornou. A ty jsi, od odsud odjížděl, tak si ti pamatuješ, že byl úplně sklábané. Ty jsi říkal, já tady tyhle lidi sem tahat nemůžu. Uhum. Ty jsi tady byl proto s něma, aby jsi viděl mě, uh -huh. abys viděl je uh -huh. a udělal si to srovnání. Uh -huh. Aby jsi poslechl Eva, když zpívám s Evou, tak tady slyší to Vaška, tady slyší jo. Evu. Jo. Takže ty si pořád srovnáváš. Uh -huh. A všichni ti filozofové říkají, dívej se za lidi dozadu. Uh -huh. Ty slova, které tady říkáme zepředu, uh -huh. to jsou jenom keci. Uh -huh. To jsou keci, to slovo ne neznačí nic. Uh -huh. A mně se teďka líbilo, poslední, tak jsem tam četl, a zrovna ten, procházka, ano. to je přesně ta ukázka. Ty to umůžeš lepší říct, už za sebou mám první set z očí do očí, zkus, zkus o tom něco řekni. No dívej se, tohle se dá rozebrat na strašně spoustu různých no, jako zkus, témat, zkus tom... ale pro toho, pro toho fajtera nebo pro toho zápasníka, když no. oni se postaví vedle sebe, tak to je tak vlastně vypjatý moment, protože oni poprvé vidí vlastně toho člověka a oni i z toho dokážou připravit, vyčíst, jak je připravenej, jak si věří, ten pohled je vlastně úplně všechno. A já ti můžu říct, že někteří fajteři už prohrajou tam, buď prohrajou tím, ale že jsou... Ale to řekl. Procházka to řekl. Já vyhraju. No jasně. Se on se podíval On říkal, že on to vlastně uvidí, on to má načteno, ale hlavně těma zkušenostma, co on prostě už v životě má, on když se na to podívá, tak on toho člověka dokáže přečíst, protože už tu historii nějakou má. Ale musí mít to srovnání. Kdyby tam přišel a nikdy s nikým nezápasil a vidí to, No hmm. tak ani, za by asi ani nepoznal, co z těch očích je, za druhé by možná se trošku víc rozklepal, ale jako za třetí to srovnání je to, co určuje vlastně ten výsledek samotný. Přesně jak jsi říkal toho podcastu, u toho všeho, ty pokud máš srovnání něčeho, tak to jde. A jako tady tenhle stardown, já upřímně nevím, já pokud bych věděl, že budu zápasit s tímhle frérem a neměl bych za sebou žádnou zápasnickou historii, jakože nemám, tak asi bych se tam rozklepal jako dost. Protože... No a tady dí, a právě chci říct, že to souvisí, protože no. všimni si, jak knihy neverbální řeč no. a jak všichni říkají, můžeš mluvit, co chceš, rozhodující o tom, jestli budeš přijat nebo ne, je prvních 10 sekund. Uh -huh. Pohled z očí do očí. Uh -huh. Uh -huh. A oni nic neřekli, ani jedno slovo. A já jsem to řekl i Evě, já povídám, mě nic neříkve. Mě všecko řekneš očima, uh -huh. když budeš štít, ale mě to taky nezapřeš. Uh -huh. Kdo umí kdo umí, ví, že oči jsou největší studnice pravdy, tak nepotřebuje slyšet, než vlastně. Pohled do duše, no. Prostě oči jsou doopravdy mm -hmm. ta, to nejzákladnější vůbec, co existuje. Takže proto jsem došel i, že, i v tom, že to není jenom v hudbě. Mm -hmm. To je všechno v životě. Když přijdete když někam žádat o práci, tak 10 vteřin vám řekne, že tady v životě nepůjdu. Když takový blb tady předtím, kdo sedí, ano. A nebo ten si řekl, tak takový byl tady nechci. Mm -hmm. Ale když vám ty oči obou straně řeknou, ano, my jste se měli potkat, tak jste se potkali. Mm -hmm. A o tomhle je život, o tomhle je všechno to otevřené. To, to, proč vlastně mm -hmm. my mluvíme, my mluvíme o hudbě, ale to je o sportu. To o čemkoliv, ano, ano, ano. Protože víš, co tady ti lidi dohromady na té planetě fungují, jako takový nějaký multiorganismus, to tak řeknu, to není jako, že ty jsi já, já, já a individuál, ale vlastně ty se. Obklopuješ těma ostatními a ani tomu vlastně nerozumíme, jak jsme vlastně propojeni, proč to funguje, jak to pro, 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 funguje, proč máš být milej na lidi, protože ono se ti to prostě vrátí, nechápeme, jak to funguje, ale prostě je to tak. A jako když já vás, dva, dva vás, Evou, jako znám, tak vy jste fakt jako jak Pat a Mat, ale každý v tom svojem a dohromady jeden bez druhého, vy jste jak levá a pravá noha, bez, jeden bez druhého ne, nemůže chodit. Jo. Já tady řeknu ti k tomu, jak jste teďka řekli, já si osobně myslím, ale zase, já bych to nikdy nemohla říct ani ve 30, ani v 50. U mě došlo ke zlomu po 50. Jsem se začal dostávat úplně někam jinam ve vztahu k muzice a teďka k blížíce jsem se dostal ještě dál. Jako já si osobně myslím, že lidi, jako v tom pravém slova smyslu, jsme tady určeni k tomu, aby jsme se navzájem chránili. Jako když to úplně pomineš všechno. No, jako tlupa, no. Jako tlupa, jako že to vlastně nás dělá v klidu. A v nervozitě nás dělá, když se ta ochrana, ta tlupa rozpadá. Jo? A to je vlastně to, co se mě zeptal vlastně i Martin. Jo? Já říkám, když budeš dělat to, co tě baví, co máš na srdci, a budeš to mířit na lidi, že ty lidi děláš šťastný, tak můžeš dělat, co chceš. A nevím, čím to je, a zase to musím říct až teďka k 70 Jako kdyby to někdo sledoval, jako by na to byly čídla, A já vždycky říkám, tady potěším tyhle lidi zítra tím, ale něco mě k tomu chybí. A ráno se zbudím a řeknu, a to přijde. tady to máš. Ano. A řeknu, to není možný. Já jsem to teďka, tak to vezmu a udělám to. Stává se ti to často? Jo, čím dal víc. Mě taky. Ale až v okamžiku, když jsem, o tom začal jakoby vědět, ano, ano. protože do té doby si to neuvědomuješ, ano. ono se to stává. Ale když to začneš zneužívat, mm -hmm. tak máš vidět, jak rychle, jak rychle přestaneš dostávat věci. Mm -hmm. Takže, Takže začneš mít pokoru. Pokoru. Pokoru máš před tím, co je pro nás nečitelný. Ano. A jestli si někdo řekne, on je to Bůh, to jsou jenom lidi, co se za něco skovají. To je daleko dál než Bůh. Ano, to zase ano. řekl i ten Martin čím seš starší, čím seš tady díl, tak vlastně zjišťuješ, jak jako lidi jsme nic, mm -hmm. jak jsme... Uvědomuji si souvislosti, protože vidíš to více jako kdyby z nadhledu, ale já jako musím říct, že vy dva s Evou jste za mě takový jako hodně nepochopený pár v tom show businessu, protože vy jste měli tu smůlu, že vlastně vy jste ještě byli uh, strašně propírání v době, kdy neexistovaly vlastně sociální sítě, což je dneska velká výhoda těch různých umělců a reperů a tak, protože když se o nich něco napíše, tak oni napíšou vlastně jako protitext a okamžitě to vidí, dejme tomu, i víc lidí, než co čte vlastně ty bulvární platky, takže to už nikoho ani tak nezajímá. A v dnešní době, jako co je bulvár, to neznám nikoho kolem mě, kdo by řešil jako bulvár. bulvár jo? Ale pamatuju si, že ještě v době nedávné fakt každému člověku, co jsem přišel, tak doma měl noviny, blesk a chvilka pro tebe a furt ty celebrity jsem na tom viděl, že fakt v té době ty informace změl hlavně z toho. Dneska ty, ty celebrity vidíš na Instagramu všude možně, takže ty vidíš, co oni dělají, ty nepotřebuješ si číst nějaký jako blesk nebo tak, jo. Neberu, když se najde nějaká velká kauza. Ale vy vlastně, jako kdybyste taková, jako takový nepochopený, možná pár v okruhu, dejme tomu lidí, jako jsem já v mém věku a i mladších, ale přitom si myslím, že vás dva by naopak měli studovat jako učebnicový příklad lidí, kteří dlouhodobě dělají nějakou věc na hodně vysoké úrovni, co se týče vlastně nějakých čísel, návštěvností a těchto věcí a hlavně i systému, jak vlastně vy jste dělali ty věci. Je to celoživotní cesta, ano. Mě přesně jak to říkáš, a platí pro všechny obory. To, kdyby jsme si začali vyměňovat informace, tak v tom tvým sportu... Ono se to prolíná. A i na konec těch podcastech. Velké. A jako, kdybych já nepotkal tebe, jo, když to řeknu, jako, to taky není náhoda, že ty spotkal mě a mě tady strčil někdo pře, přede mě tebe a říkal, je tady nějaký Michal. Já už předtím, aniž bych to věděl, tak jsem mě tam vyjel náhodou, nebo nevím jak, jak tam spali lidi v krabicích. Jo, jak jsi to dělal, ten program. A tam vlastně jsem nepřemýšlel nad tím, že ty jsi to udělal, že je to dobrý. Mm -hmm. Ale já jsem si v té době říkal, kam až toto všechno může dojít. Jo. Jak je to strašný. Ano, a tak jsem to taky bral. Tak a takhle a takhle. A když mě potom řekla Eva, že tady seš a že řekla, Vašek se s nikým bavit nechce a ble, ble, ble. A ona mě to řekla, když ty zvodil, tak já jsem doma zůřil jak pes, protože říkám, hele, mě tenhle člověk zajímá, mm -hmm. protože viděl jsem, že je jiné jak ti ostatní. Tak jsem hnedka zavolal Lence. a říkám číslo a já, ono e to z nich e lezlo jak slupaté deky, tak já jsem si našel stránky lup a poslal jsem ti maila. Ano. Já jsem se nemohl ani dočkat, jestli to číslo nande nebo nedande. Tak já jsem si to udělal sám přes, říkám to, Nebudu čekat, já jsem byl nervózní jako kůň. Hele, já když jsem jako poprvé mi přišel ten e-mail, tak mě stačilo vlastně, jak máš tu popisové razítko toho e-mailu s všemi těma věcma. A já jsem to viděl na no to, já jsem něco dělal na monitoru a teď mi to tady vyjelo, nový e to jsem to rozklik a dívám se na to a říkám, cože, tak jsem na to klikl a teď, já myslím, že si mě, ze dělá někdo srandu, protože já tě znám od malička právě díky babičce, tak jako většina prostě lidí v mém věku, ale tím, že vlastně my tě známe jenom kvůli té babičce a díky tomu, že to je generace, kterou my už vlastně ani nechápeme, ani jsme se nikdy nesnažili chápat, chápeme ji, až když jsme starší, něm si uvědomujeme, jak je to super, když máš ještě třeba 30 babičků, jo, jak, že je to prostě jako hezké, jo. A tak najednou si říkám, ty tohle je tenhle čávo. To je ten, co babce hrál na tom škrčoku, prostě celý ten, že nervaně jsem měl nervy z toho, ale najednou to chápu a najednou se zase vracíš do toho dětství, protože když vlastně, si, já si pustím něco, co třeba nahrajete, jako s tím, protože víš co, od vás lidi znají jenom bílou orchidej, ale vy těch písniček máte raketu, já si to pustím a já chápu, proč to ta babka poslouchala, i to uklidňovalo, jí to dělalo dobře, a ona měla, ten text je prostě hezký, není negativní, není depresivní, Jí to třeba i vrací do nějakého mládí nebo do něčeho a já přesně chápu, proč ona to poslouchala a čím jsem starší, tím to chápu víc. A právě proto si nemyslím, že to je nějaká náhoda a já když jsem dostal ten e-mail pro ně, já jsem ani nevěděl, jak se k tomu postavit. Víš, protože... No to tak... taky trvalo tři, čtyři dny. No, já jsem tak na to koukal a mm. já si říkám, jako to je, buď je to nějaký vtip, mm. což jako je možný, nebo jako už jenom to, že jako v Americe, jako Eva a Vašik, cože, jo, a tak potom jsem to jako tak nějak jako napsal, pak jsme si zavolali a musím si říct, že pro mě to bylo stejný šok, jak možná pro tebe. Protože já jsem tě měl zafixované v nějaké kartotéce, z které jsem si myslel, že někoho jako jste vy, vás nikdy nevytáhnu. Já jsem si myslel, že Eva vaše rovná se něco. A najednou jsem zjistil, že jako vůbec, že to vlastně ani nepatří do téhle kartotéky, že to patří úplně jinde. A najednou, že to možná patří do více těch kartotek protože to není jenom jedno téma, jeden okruh, ale že tím, že vlastně vy dva děláte, že už jenom podnikáte tak dlouho, nepotřebujete žádné dotace, nepotřebujete, aby vám platili tohle a tamto, jo? že jste si schopni všechno zařídit sami, od distribuce. A do dnešního všechno. dne dáváme mzdy třem lidem. Ano, že každý měsíc. Zaměstnáváš lidi. Dávám práci druhý. Takže ty vlastně si taková fakt jako dlouhá studnice vědomostí v různých oborech a právě člověk jako ty, by měl chodit, pokud se mi něčeho dosáhnout, na ty základní školy, na ty střední školy, a ne, aby jim tam vykládal, co bylo na vojně nebo tak, ale aby ti dal reálné informace z toho světa podnikání těm mladěchům. I když oni budou poslouchat každé desáté slovo, tak pořád je to lepší, než aby si četli nějakou knihu, která byla napsaná před 30 lety a vůbec nereflektuje realitu dnešního světa. Jo? No já bych tady ti jenom řekl, že znovu se vrací jenom k té energii, protože já jsem si v tom roce 84 řekl, úplně do dneška to mám v hlavě uložený, končím zbudování socialismu a veškerou svoji energii, kterou mám, dám do hudby. Mm -hmm. Takhle jsem si to řekl přes noc. Mm -hmm. To nebylo, že bych tápal chvilku. Já jsem si to prostě rozhodl hned, jo. jak mě řekli, že ševčíka nemá cenu trestat, protože je tak blbé, že by nepochopil výchovný účinek trestu. Mm -hmm. A to bylo o té energii. Takže já jsem za pět let vybudoval v tom starým systému kapelu, která už skutečně hrála 120 her. To bylo při zaměstnání maximum, protože bylo jenom 53 pátků, 53 Přesný. sobot, takže cíl byl mít rozpis, který rozdáváš příští rok. Tady mám rozpis na celé příští rok. Uh -huh. Takže já jsem už rozdával lidem od září rozpis, kde budu hrát příští rok, každé pátek, sobotu? A ty lidi už podle těch rozpisů má, že už jezdili. Jo. Jenomže přišla revoluce, a to udělalo šmik, mm -hmm. a já jsem vyjel ven, a teď jsem uviděl to Rakousko, a teď jsem vlastně zjistil, že, že jsem přijel ze středověku, jaksi do společnosti, která je daleko dál. Jo. A já jsem tam přijel na žebříňáku a možná jsem měl zapřáhlýho místo koně mm -hmm. Jo A teď jsem říkal, no tak. S tímhle voslem tady nemůžu. Mm -hmm. Tak říkám, víš, co, necháme doma, že nějak všechno a vezmeme si jenom tu harmoniku. A já jsem tam dal buben a my jsme všecko, co jsem vybudoval, vlastně od roku 1984, museli nechat doma. A oni nás posadili na chodník ve Vídni, potom to, to je takový. A tam byl Strasfest, to byl festival, kde vlastně. A padal sníh. A my jsme seděli na tom chodníku. On nám řekl, tady před sebe si můžete dát krabičku. A 10 hodin jsme hráli, padal na nás sníh a on vždycky vylezl v kožichu z norka, šel se podívat, si hrajem. A na, každých, na každých 100 metrech byli další muzikanti, přesně jak v New Orleans, seděli a hráli. A tam byla pro nás to, že nás tam vzal, že nám to dovolil, tak to byla možnost se prezentovat a čekal, že tě tam někdo objeví. Mm -hmm. Takže ty začal z úplně od nuly v roce 90 v cizí sebi, v cizím jazyku a hrál. Jsi. A to u vás taky skoro nikdo neví. A neví. tomu bych se teďka chtěl zeptat. nikdo neprošel tady tímhle hrozným obnovím. Ano. ano. To, to dnešní umělci, kteří třeba jenom vyplakávají, že je nás nikdo nechce na koncert a tak vůbec nechápou tuhle iniciativu, kterou vy jste museli vlastně udělat. Protože já jsem v té době věděl, že já už jsem šest roků věděl, že energii dávám jenom do hudby. Mm -hmm. Ale do hudby neznamená, že se budu cvičit na harmoniku ano, a ukazovat, jak vystupovat. Že se tím budu živit, no. že nic ji dělat nebudu. A když se otevřely hranice, takže chci se jet hrát do světa. Ale já jsem nevěděl, že, že, že si otvírám fakultu. Mm -hmm. Já jsem tam jel jako negramotný člověk, protože jsem věděl, že muzikanti, co hráli na lodích, tak se vždycky za půl roku vrátili a dovezli nové mikrofon, na které by bychom šetřili dva roky. Uhum. Tak já jsem věděl, že když půjdu do Rakouska, tam jsou ty AKGčka a tam je ta technologie a já se k tomu určitě dostanu dřív, jak z domu. Takže, a druhá věc, po pádu komunismu v 90. pět roků zrušili veškerou kulturu. Uhum. Plesy, bály, zábavy, všechno bylo komunistické a ta země tápala, nebyla ničím. Ale já jsem si neřekl, teď přestala hudba, přece, tak já půjdu si hledat vrátnýho někam do fabriky, nebo já jsem prostě furnil v palici od toho roku, že mě nezajímá nic jiného než muzika. A my jsme za tři roky dostali nabídku do Španělska. Mm -hmm. A oni nám řekli, chcete do Španělska? A říkám, mmm, no určitě je to Španělsko. Já se si nedovedl představit zavřené za to táče, <laughs> že půjdu někdy hrát do Španělska. Jo. To, to, bylo úplně neuvěřité. Já jsem se díval do mapy, kde je Španělsko, kde je Alicante. Se to nezná. A on říkal, no jo, ale bacha, dopravu si zaplatíte, dostanete tam ubytování a jídlo a tím to končí, žádný prachy. Mm -hmm. Půjdete? Já říkám, jo, půjdem. To je hustý. Půjdem. Tohle obdivujeme. A teď jsem tam prostě sedli. zaplatil jsem 20 tisíc za benzín tam a zpátky, a teď jsem říkal, no jo, a když budeme ve Španělsku, já tam nemůžu vést ten buben. Tak jsme museli koupit první PSR Yamaha. Aby jsme mohli hrát i třeba Palomí a takový ty bigíny, protože harmonika buben to byla jenom polka valčík tango. Uh -huh. To nešlo. Uh -huh. Tam nemohl hrát, to bys byl trapne. Dokážeš mi vyjmenovat vlastně státy, v kterých byste hráli? Protože jenom to bych to dořekl, že když ten součet vlastně řekneš a ještě řekneš, kolik let jste v každém státě hráli a tak, a kolik lidí jste potěšili, mě já si nemyslím, že v současné době existuje umělec, který by tohle dokázal. Díve se, v Evropě jsme nehráli jenom v Bulharsku. A v Bulharsku a v, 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 v Rumunsku. A tak ve Vatikánu asi taky ne, a v těchhle státech. Ne, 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 ale v relevantních ne, Ale Itálie, asi. Chorvatsko, když to vezme z vrchu, Norsko, Švédsko, Dánsko, Německo, Rakousko. V Polsku ne. V hmm. Polsku jsem do dneška ještě ani nebyl. Ty jsi nebyl v Polsku? Jsem nebyl v Polsku. Bíl, byl, byl. Byl jsem si tam kopit v Češině svadební šaty. V na burze. Na burze, šel přes no, most, jo. Ostrava, kde tam dovezl ten bojda, co nás tam. Teklo se mě. No, tak tam jsem si kopil s svatební šaty. To je zajímavé. Takže, takže Norsku, Švédsku, Dánsku, Švédsku. Evropa, jako Italie. takto, no. A co se týká celou Kanadu, jsme projeli čtyřikrát, jako ze severu na východ celou. Jenom se nebyli v Montrealu hrát, ale byli jsme od Toronta počínaje až všechny ty města až po. No, na, na západ a Vancouver. v Americe jsme, Vancouver, a Ameriku jsme projeli z Vancouver dolů až do San Franciska. Cestou jsme hráli v Seattleu a tak. A pak teďka vlastně se trávíme na východu, to znamená pod Miami, uh -huh. až tady po tohle. A uh -huh. na, na severu jsme taky hráli. Co Austrálie? Uh, Austrálii jsme objeli ty pět velkých měst čtyřikrát. Čtyřikrát. Začali jsme v Brisbane uh -huh. a pokračovali jsme přes Sydney až do Adelaide a pak zase na zpátek a konci jsme v Sydney odletěli. Takže 20... a na ta Zélandu byl? Na Zélandu jsme byli, severní část Zélandu. na, se, na teďka, Havaj jsme byli. Na Havaj jste. A teďka si vem tenhle výcud, tady tohle. I kdyby si tam jel hrát na narozeniny někdo. Za darmo. I kdyby jste měl tak vem si. Ty jsi Čech za prostě Moravy, což v Česku tím jako hodně lidí pohrdá, že ty jsi ten Moravák, víš, to je taky jako takové dogma. Mm -hmm. A ty si vezmeš, já jsem tam jel, všichni ti ostatní ve finále jsou jenom takový vanabí, jenom by chtěli. Jo? Tenhle výcud států budou rádi, když to pokryjou vlastně na dovolenou. Ale zároveň mají plnou hubu keců, že vyhráte pokleslé umění pro důchodce a tak. Namísto toho, aby to brali jako názorný příklad toho, jak se podniká pro obrovskou skupinu lidí, na který každý, a ty to řeknu tak, jak to je, na kterou každý sere. Protože pro ty důchodce Oni ty lidi berou jako takový odpad, hlavně abyste už umřeli, abychom se o vás nemuseli starat a vůbec nechtíte, aby jsme pro vás něco dělali. A vy naopak jste vlastně dělali něco pro ně a ti lidi jsou vám vděční, že jste něco jako udělali. A díky tomu jste se dostali tam, kde jste dostali. Viděli jste, co jste viděli. A zkus jenom představit, v jakém jiném oboru na téhle úrovni bys mohl dělat to, co děláš, a jenom poznat ten svět takhle. Vlastně. Já chci, já chci tady říct, že tehdy, když jsme se dostali vlastně až do Kanady a tak dál, tak mě bylo nějakých 46, 47 roků. No. Takže já jsem nebyl jako úplně tak, kolik je mě dneska. Uh -huh. Ale ani jedna tahle země, která nás jakoby psala a volala, která byla vzdálená od České republiky, v Rakousku jsme skutečně měli perfektní cenu za vystoupení, protože jsme se Vypracovali za, za pět let na úroveň rakouských kapel v tom daném regionu. Ale repertuálově oni chtěli nás, početí americký kap, ty rakouské kapely nechtěli hrát, jako by to pokleslé umění, dejme ano, tomu, ano. ale všichni hráli modernu. Mm -hmm. Ale ty lidi za náma chodili a říkali, jak je to možné, že vy jste Češi a vy tady hrajete to, co nás baví, to, co se nám líbí, u čeho si zaspíváme. Ty lidovky. No, to nebyly lidovky. Jak bych to měl zařadit? No, když přijdeš když do Vídně třeba, no. tak je to podobný, ve Vídni se to jmenuje Wienerlida, Lida, a je to podobný, jak když přijedeš do Prahy, tak tam je Hašler. Ano, ano. Praha okay. je Hašler. Ano, ano, ano. Ale když vyjedeš ven, takže by viděl z Ostraváka, jak zamilovaně zpívá Hašlera. Ne, nohavicu. Nohavicu, no a vidíš to. A viděl z Ostraváka, jak zpívá ručičky, nebojte se mi, makat kde budeme. Dobře si to představit, že... Vyjde. To se zpívá někde jiné. V jedné ostravské čtvrti by se to zpívalo, bych řekl. No, ale, vždy, ale ta, je, ta má jinou barvu zase než mý, že jo. Ale to se zpívá v Praze, šlape Jo, takže když oni vyjedou ven, tak lidi na ně koukají, protože já bych chtěl vidět, jak horníkům, kteří vyjeli z dolů, mm -hmm. někdo začne poté na kulturu. Ano, ano. Si jako je, kořádku, to jiná kultura. To, je, to vůbec ano. Nemde. Ano. To znamená, i my, my, když jsme vyjeli ven, tak jsem pořád, když jsem byl ve Vídni, tak jsem musel umět Vídeňské věci, to byl Horst Chmela, jo, Tam pamatuju písničku, e, už už je to 80 let. Novotný to říkal, že když otevřeš telefonní seznam, tak je tam Novotný, Svoboda. Sami ty písničky bývalých v Němčině, takže to byla Vídeňská kultura. Ale když vyjel 20 km od Vídně, na sever, to znamená se k nám, tak tam byla moravská kultura. Ty jsi tam zahrál vesničanům, jako řeknu, tady to jo. novotný gezák, tak oni tě poslali do zadku. Mm -hmm. Tam musel zahrát Černé očima, tam musí být má milá. Jo? Jako, tam už byla skutečně kultura mezi Brnem a Vídní, po ano. těch vesnicích Vína. Ale když jsme sjeli 40 km pod Vídeň, tak tam byla Tyrolská. Tam nešlo hrát Černé očima. A když jsme přijeli do Tyrol hrát, tak to zviděl úplně... Tam vůbec... Tam už ten dialekt Vídeň a... Nýdo Estrájech už jim smrděl. Mm -hmm. To je jako kdyby přijel s českým dialektem nebo s ostravským a chtěl bavit pražáky. Mm -hmm. jo? A nebo kdyby ti pražák přijel a teď tím natahovacím hlasem udělal tady estrádu pro horníky. Jo. To zajímavý, tak no? řeknej, zeber se vypadni. Jo. Takže ty se začal zna učit dialekty, začal mm -hmm. se učit, co je za kulturu v té dané zemi. A potom tam, to byla pro mě největší škola, Rakousko, jednoznačně. Za dvě hodiny jsme tam byli, hrávali jsme až dvě hry za den, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Měl jsem aparaturu už tak vymakanou, to jsem si udělal speciálně, že jsem byl schopen. Zhruba když jsme dohráli, tak za sedm minut jsem seděl v autě a odjížděli jsme a 80 kilometrů daleko jsme hráli tak do 90 minut. Přesunout se, postavit aparaturu a znovu hrát. Jo, musel jsem to tak mít. Tak, tak moc jste toho měli, jo? No, protože kdybych to nevodehrál já, tak oni si by vzali konkurenci. Ano, ano. Takže já jsem nemohl říct, já mám dneska už hru a mě se chce večer. Ne, nechce se ti, dobrý, tak příště už tady nemusíš taky jet. Takže to byl boj o přežití. Vidíš, a tenhle přístup ne. mě strašně chybí. Mě to učil táta, Mě říkal, ať se děje cokoliv, vždycky si musíš umět poradit. Ano. A to je něco, co já, já se toho držím vždycky. A prošel jsem tady hodně různýma problémama, s kterýma jsem si nevěděl poprvé vůbec, jako představit, že bych dokázal vůbec existovat s tím problémem, na to ho vyřešit. Ale protože mám v sobě vždycky to, že. A co cokoliv, vždycky si musíš mět poradit. Jednou jsem viděl video, jak týpek chybělo kolo na autě a on místo toho tam zahákl nějak, nějaký prostě špalek, takže ten špalek jako tahal po té dálnici. A já jsem se u toho strašně smál a tata se na mě podíval a říká, ale poradil si. on třeba dojede do toho servisu, aby nezničil ten disk. A od toho, já si to, já to pořád mám v hlavě, tuhle cenu, a tohle je přesně ono. A právě proto já říkám, že právě lidi jako ty, by měli mít větší prostor, kdyby o to stáli samozřejmě nikoho nemůžeš pře, jako to, ale měli by ti mladým ukazovat, že umět si poradit je jedna z nejlepších a nejvyšších forem takového toho vzdělání a vás to právě možná naučil ten minulý režim. Jím, že to naučil ten život. Ten život, protože... ale v tom systému ne taky. No. Musel si umět poradit, musel znát Vždycky. někoho mototechně, Vždycky. někoho ne, tam, ne, někoho ne, tam. Ne, pořád, pořád. pořád jako no? To už od malička, vlastně toto. To, to, to ten půd sebe záchovy mě asi naučila moja matka, mm -hmm. jo, za co jsou jí vděčné dneska, v 70 letech, znovu zopakuju, mm -hmm. já jsem za něho přišel a jestli si pamatuješ ty favority, jak měli takovou splechu, přehazovačku, takové, tady bylo takhle, to už ty, ty už zažil kandár, že? Kandár, přehazovačku na kolo, na zadním. No. no my jsme začínali, to bylo takový plech, 2 mm tlusté a tam bylo pérko. Tak to vůbec. A ty jsi to tahal. A jakmile se to vychodilo, tak třeba skavlitla do drátku a tohle se zvohlo. Jo? A už mi ježděný. Tak Takže ty jsi potřeboval zase jít do, do, mototy, do, do toho mm, do kovomatu ano. a já chci to jedno želízko. To si vyměnil a zase jezdil dál, ale to bylo vždycky na chvíli jenom. To tam vždycky vletělo. To jsi dělat, co chtěl. A já jsem vždycky zavátil a říkám, mami, já bych potřeboval sedm korun. Tam mě já ti tam sedm korun, tam se zbal, když posekat trávu a udělej tohle, tohle a nebo tady těma tvými blbostma. Takže ty jsi musel říkat, když chci jezdit s kamošama na kole, tak co mám udělat? Ano. Tak začal jsi furt spekulovat, jak to udělat, kde na to vezmu korunu, jo. dvě, jo. si to dohromady. Takže takhle jsem byl já od malička jako k tomuhle vedené. Jo. A tohle ti strašně muselo pomoct v tomhle. Jo, v tom, co Extrémně, že jsi neviděl problém. Ty jsi věděl, že ta vidina toho, co můžeš získat, Další všechno kontakty. se dá vyřešit, když chceš. Nesmíš ano. čekat, že to někdo vyřeší za tebe. To ano. je důležité. Jako třeba, když se ti řeknu, to svinout aparaturu za sedm minut, to vyžadovalo sakramenský konstruktorský přemýšlet. Já jsem tam neměl žádné závit. To bylo všechno jenom jakoby zastrčit a váhou to nevypadlo. Jo. Takže žádný stojánky, nic. A druhá věc, my jsme kli přišli hrát a oni řekli, tady máte metr dvacet na sebe. Vždycky, kolik potřebujete místa? Já říkám, já potřebuji jenom na velikost toho keyboardu. Kolik to je? 110. Já jsem stál třeba celou noc na levé noze, druhou nohu jsem měl pod keyboardem a oni nám řekli, tam v tom rohu budete hrát. Víš, co by řekl český muzikant? Tam nehrám, nevidím, tahne na mě, to já se tady mám hrbit a ještě zpěvat německy. <laughs> no. Tak já jsem to udělal, když to byl pro mě nepřítel. Mojím největším nepřátelem byli vlastně konstruktéři, protože konstruktér jednak se cítí, že je strašně chytré, protože on má vystudovanou vysokou školu, když to ty po něm chceš něco, co z vůbec ani o to nezavadil a ještě ke všemu nejhorší, že jsi nějaké podělané muzikant, který někde v hospodě hraje na harmoniku, protože yes. nikdo jiný o tobě nic neví. Takže když jsem po ní chtěl ten svůj prototyp toho, abych za 7 minut svinul aparaturu, tak to vyžadovalo žádný závity, žádný šroubky, protože to všechno trvá. Ale pouze vlastní tíhou té věci a zasunout a další druh věc, vlastně zabalit to třeba do letadla. Protože v letadle, když to vezmeš, tak tam nedáš metr dvacet dlouhou tyčku. Takže i po téhle stránce, aby mě to vlezlo do kufra, abych s tím mohl létat po světě. Takže všechno. A konstruktor přišel a říkal, šéfčík, kde byl za starý, co si s prasečinama nějakéma. Říkal, musím ti, udělej mě to takhle. A to pak slyšíš za dveřma, jak on mluví, je ti to až nepříjemný. A teď tomu dá zlepšovák, to neseš a ty jsi zklamané. A teď mu máš říct, tohle si můžeš nechat, protože to nesplňuje vůbec to kulče, co jsem to chtěl. A teď on se na tebe urazí. Mm -hmm. Ale to, kdyby se urazil, to ti nevadí. Jo. Ale on to začne o tobě šířit. Yes protože on řekne, za byl ten debil, za co si chtěl, se mu to udělala. a on tomu nerozumí. A vlastně oni ti, tyhle lidi, kteří tě vůbec nechápou, ty ti dělají vlastně tady tu barvu, jak ty říkáš, takhle tě znají všichni. Mm -hmm. A ještě, já ještě ke všemu, já vůbec dneska nemůžu říct, že jsem muzikant. Já, já nejsem muzikant. Já jsem multimediální člověk, který jakoby pracuje s muzikou, jako takovou, ale já nemám rád, nebo to je každýho věc. Muzikant je ten, jak on dneska řekne, já musím každý den tři hodiny trénovat, protože bych se ztratil v kondici. Jo? A on má vystudovanou vysokou školu a, a každé se chlubí tím, jak tři nebo čtyři hodiny denně trénuje a pak ukazuje lidem to na cvičení. Tomuhle já říkám cirkusové umění. Jo, ty se jdeš podívat do cirkusu, jak tam někdo bezlana lana skáče ze 40 metrů, ale poláme se. Jo? Mm. Nebo dole ho čeká slon a ten ho nabere a pohompe to je cirkusové umění. Muzikant v pravým, ve smyslu mojím, já tomu říkám lidový hudebník, to je vlastně ten, co šel vesnicu od vesnice, zahrál tam někde pod oknem a oni po něm chrstli buď to kyblem, když hrál blbě, anebo ho pozvali, dali mu polívku. Takže když ti někdo desetkrát polije kyblem a ty neseš pako, tak řekneš, asi něco dělám špatně, nebo řekneš, oni nemají co na jídlo. Tak, tak si začneš říkat, hele, paní mámo, už mě nepolivete, ale jsou čisté, co chcete zahrát? A ona řekne, tak mě zahraje, ach, synku, synku. A ty začneš, ach, synku, synku, do A ještě řekneš, tohle byla oblíbená písnička Masarika. A ty to víš, mladěhočku? A hotovo, pojď koláče, koláče. Já jsem tu tlupu tady těch žongléřů cirkusových vezl tehdy do Texasu. Mm -hmm. A přišli jsme k první pumpě a tam byla babka 90 let a a ona říká, já tady peču ty český koláče a dávala nám je a teď je to 16 17. Asi baba stará tady, čarodějka a zahrajeme i Montyho Čardáž a říkám, ty si myslíš, že ona je zvědavá na tvůj Montyho Čardáž? Mm -hmm. A ona říká, já říkám, Evo, pojď sem, Evo, vedle mě a začali jsme. Červené víno, bílé koláče, napíjem se, napijem se, tam se dobře skáče. A ona úplně hotová a všem těm cirkusovým umělcům, co studují konzervatoř, tak všem dala koláče a plakali jí slzy a říkala, já už jsem 50 let neslyšela češtinu. Já jsem se tady narodila, tohle cukrárnu udělala moja babička a já už tady dožívám a tohle je moje vnučka ta už tady taky pracuje, ale ona už česky neumí. Takže ty mm -hmm. se vlastně na těch cestách potkáváš s tímto. Mm -hmm. Ale to není muzikant. Není, jasný, To není muzikant. Jasný. To je člověk, který jede po světě a hudbou. A dělat, co je třeba, ale ta hudba Dělá radost. Mm -hmm. Snaží se, Aha. snaží se, aby dostal ten koláč, nebo aby dostal tu polívku. Takže mi se nestalo ani jednou, ani jednou, že by řekli, přijďte do Austrálie a kolik chcete, my vám zaplatíme letenky a tak dále. Ne. Oni řekli, přidejte k nám, ale letenky si zaplaťte a u nás dostanete jenom 50% toho, co vybereme u dveří. Zbytek půjde pro klub. A to, to je mě. umění, kámo. Toho. Ale mě když se zeptali, no jo, ty seš teďka v Americe, rozumíš, dolary ti padají do krku a zazobané. Já nechce jmenovat podcastu, kteří ty umělci hrávali na lodích a chlubili se, jak hrávali na lodích, jo, my jsme na těch lodích taky byli. A já bych tam hrávat nechtěl, mm -hmm. jo, protože když my jsme jeli na lodi do Norska a do Švédska, tak tam už hráli jenom za jídlo rusáci celý den. Od rána do večera. Jako juboxy. Uh -huh. To se jezdící jubox. Ale když přijedeš dom, tak říkáš: Já jsem teďka hrál za oceánské plavbě americké lodi mezi Amerikou a Norskem. Uh -huh. <laughs> pro mě je to trest, uh -huh. jako hudebníka. Je, Takže já chci říct, že já jsem na to odpovídal jednoduše. Kolik jste si vydělali? To byla vždycky základní otázka novinářů. Já jsem říkal: No, my jsme byli asi, byli jsme rádi, když jsme byli 50 tisíc v mínusu, ale dovezli jsme si za 2 miliony životních zkušeností. Dobrá, a tak seděli a tak si píš, co chceš. Hm? Nevěděli, zna, ne, co ne, na to. Ne, na to to. A to musím říct, že je pravda. A na to nejde co říct. Že to není. Že to, ty životní zkušenosti takto získané, ty já jsem získával, víš kdy, když jsem tam přijel s tou harmonikou, zahráli jsme ty čtyři hodiny to, co oni chtěli, když přišel Karlíček v Brisbane a říká, víš, já jsem utekl, když mě bylo 16 let a v té době tady byl František Kmoch. Mm -hmm. Umíte kolíne, kolíne? A tak mi hnedka kolíne, kolíne a František plakal. Rozumíš? Karlíček plakal. Takže to tě vlastně rozšířilo, to, že jsi to uměl. A pak si sedl zvečer a oni říkají, vidíš tady toho pána, ten tady je, vybudoval toto, toto, to, a ten seděl 17 let na pankráci. A teď, co tady vybudoval za ten zbytek? A teď děl přijď k nám. Já jsem šel k ním a vydržel jsem ho poslouchat třeba až do třeba do rána. A on mě vykládal to moudro. A když ti dáš otázku, už jste byl v Česku? To bylo v roce 90, říká, ano, v roce 93. A přišel jsem se podívat na Pankrác, kde jsem skutečně strávil těch 17 let. A vlezl jsem dovnitř a tam seděl ředitel Pankrátské věznice, syn toho, co mě udál. Takže já se se otočil a od té doby už do Česka nepojedu. A takhle vlastně ty se učíš od těchto lidí, kteří, i když museli opustit republiku, to bychom tady zase museli vykládat, všelijek, tak nikdo z těch Chytrých lidí, který vykousala ta společnost, zahraničí ne, neumřel hladem. Ano. Všichni se postavili tak neskutečně na nohy a my jsme ztratili tolik šikovných lidí, kteří byli nežádoucí v tom systému. Mm -hmm. Proto jakoby i ta moje muzika, jak to byl, já říkám, to, já to nazývám muzika, ale to je multimediální svět psychologický, mm -hmm. kde já jsem strašně šťastný, že jsem v roce 1984 řekl komčím s budováním socialismu a budu se věnovat energeticky dám, veškerou svoji energii dám do muziky. Uh -huh. A to, jsem, to bylo první den. Já jsem neviděl, kam to půjde. Uh -huh. Ale od té doby tu energii dávám pořád jenom do muziky. Ale ne do toho, co umím na harmoniku zahrát. Co udělat proto, aby ta muzika lidem dělala dobře. A to je ten rozdíl. Takže mě nevadí, že jsou lidové hudebník. Já nechci být polívanem kýble vody. Já chci, být, já chci být pozván dovnitř a dát si polívku. A já nikdy nezapomenu, když jsme hráli ve Španělsku asi po třetí, my jsme tam vždycky byli září říjen. A vždycky se objevil, jeden den v týdnu se tam objevil takové malé Antonio, mu říkali. Malé, on měl tak metr padesát, takové Antonio, oblečené jak, jako slušně, čistě, ale a on vždycky říkali, to je milionář, ten má prachu víš, personál a všichni. A před ním byli hrbení. Mm -hmm. A on vždycky takhle postal ve dveřích a tak se na nás díval. A pak říká, zaspěv mě Ave Maria. Takže Eva zaspívala mu Ave Mariu a poděkovala a odešel. Dva roky to takhle trvalo, protože se byl sedm let. V tom třetím roku přišel a říká, nechcete přijít ke mně? Po dvou letech, říkám, no, tak v neděli v tolik a v tolik, tady pět kilometrů odsud je ta naše obec španělská, tak přijďte ke mně. Tak my jsme teda, a oni říkali, on tě pozval dom, to ještě nikdy nikomu neudělal. My jsme nevěděli, co nás čeká. Teď se přijeli dom a zastavili před tím domem, a to byl tak pětipatrové dům. A on říká, tady bydlí moje rodina. T tady v prvním patře jsou v Ducí, tady jsou my syni, tady bydlím já, takhle. A teď jsme vyjeli výtahem a otevřela se před náma jakoby obyvák, pojďme to nazvat obyvák, kde byl takový elipsovité velký stůl, kolem něho byly židle. Jo? A tam na tom stole byly tady ty mořské plody, ty drahý, ale Eva to úplně nesnáší. Jakoby, jo? takový, já nevím co, to, ty langusty a tak dál, prostě ta, ta šumka jejich a tak dál. A teď, teďka najednou začaly přicházet ta rodina, on říkal, toto je můj syn, ten má kapelu v Madridu, taky muzikant, hraje na trumpetu, má velké band a teď tak nasedalo to, nasedalo a až všichni seděli, tak on tam tak furt postával v tom čele a najednou ve dveřích přišla paní celá v černým, tak 90 let, Oni všichni stoupli, a to byla jeho maminka. Ona přišla a sedla si do čela. Až si ona sedla, tak ti ostatní si sedli taky. To byl takový respekt toho k ní. Toto, to, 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 já to vidím úplně barevně dodnes. Mm -hmm. A teď ti řeknou, vemte si jako první z hosté. A teď se na tebe všichni dívají. A tam vidíš ty langusty a ty to nejíš, jo? teď řekni, já to nejím. No, jasně. My to v Česku nemáme. Nemáte náhodou řízek? řízek nebo koláč, jo. Tak já do pod stolem. <coughs> tak si to jde, aspoň tady za jazyk. A pak to dělám. Říká, já to dám do puse, já se pozvracím. Já říkám, ne. Tak vezmeš a říká, mm, mm. My tak šťastní, že ti chutná. Ty to musíš, společensky se učíš. Jasně. Ty nemůžeš vůbec nic ze sebe jim říkat, vy jste tady debili všichni, vy tady sedíte, tady sedí stará babka a vy jste s ní podělaní. Rozumíš, taky ty český maníry, ty, Když nechceš podělat sebe a svůj národ, svůj zem, ček, tak ty musíš sedět a učit se kulturu, kam se dostal. A toto jsem se naučil velice rychle v tom Rakousku, kdy jsem po revoluci přijel, co Čech, to muzikant, zlatý český ručičky mm -hmm. a já hnedka říkám tomu mýmu, co, tomu, co mě jakoby vždycky nám tam někdo přihazoval do košíku a měl nás rád, jak pomáhal nám, jo? aby jsme neumřeli hladem, tak nám to přihazoval. A já mu říkám, ty Petře, prosím ti, proč, proč kupuješ od toho stolaře takový drahý poličky? Ne, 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 já jsem mu říkal, ne, ne, já jsem mu říkal, jo, proč kupuješ poličky? Já ti, tady ty, co ty šiješ, já ti to dám v Česku, tady ty poličky, já pozvu stolaře, on ti to udělá levněji. A on takhle zvedl prsta a říká: já, já si od něho koupím poličku, a on si ode mě koupí oblečení. Mm -hmm. Šup. A už se byl ticho. Mm -hmm. Rozumíš? Mm -hmm. Žádný. To tam nejde o tu cenu. Ne, ne, tam úplně to byla ještě ta. Ano. Ta pokora, úcta jeden k druhému, a zase jsme u toho, pomáhat jeden druhému a tím přežijeme. Ano, no. jo, takže vidíš to, že i když se řekne muzika, tak to není muzika. To, jasně, je, to jasně. je putování a harmonika. Když práci nedá nám fabrika, uživí nás harmonika. To je absolutně to, Zápotocké, je napsaný v notách jako školu. Já jsem se tomu ve 20 letech, mně se to strašně líbilo. A ve 43 jsem dostal bílo v obálku a musím říct, že harmonika mě otevřela dveře a srdce na celém světě, když věděl, co na něm máš zahrát. Mm -hmm. no musel jsi pochopit, komu to tak hraješ. Komu a jak a co. Jo. A hlavně nepředvádět se. Mm -hmm. jo? A druhá jsem naučil konzervatoristku taky. Jo. Mm -hmm. e, když jsi muzikant, lidové, tak v životě lidové muzikant by neměl říct, že něco neumí. Nesmí. Mm -hmm. Protože ty lidi sklábe. Ty lidi sklave I ty lidi, kteří tě, by tě, dejme tomu, chtěli dostat, jako aby... Ne, takový lidi nejsou. Když ti lidi mají rádi, tak oni řeknou, moja babička se mnou zpívala tohle. A ty to neumíš, tak ty nemůžeš říct, to já neumím, já vám zahraju něco jiného. Ten člověk chce toto. On nechce ano. říct, nemám rohlík, ale mám tady kus salámu od Loňska, tak... tak a z toho rohlíku vem salám, že jak on to teďka udělá. je za 50% celéva. Tak to ne. Tak ty musíš říct, a jak ta písnička byla? A ona řekne, ach, synku, synku. A, a ty musíš okamžitě tu ruku sem dát. Mm -hmm. A uděláš doma i přidržíš akord. Když to trochu umíš, tak se přidáš, protože ta se to furt opakuje. Mm -hmm. A když ne, tak jenom doprovodíš. A ona řekne, toto je hodné vašíček. Volně hmm. do dneška to nikdo nezahrál. A on je zahrál tu písničku, kterou před 90 let tam zpívala moja babička. Třeba. Jenom proto, že ty řekneš, že to nejde. A když, ale jak řekl, to, by řekli, ostatní by že to nejde. To nejde. No. To Eva měla ty tendence hmm. taky. Jo, nebo jsem mi vysvětloval, Evo, když někdo potkal Evu a Vaška, já jsem to viděl u Milana Drobného. My jsme hráli ve Vídni a tam seděl Milan Drobné a to pro nás byla osobnost. Že jo? Milan Drobné, hudebník jako kamarád Karla Gota, tak Milá pohodně, co zaspíve, Nespívám. Tady se otočil. Nespívám. Hmm. Já mám tady to. Prostě není důležitý, proč nespíváš, ale že odpovíš, nezaspíváš. Ano. Jo. Ty důvody jsou jenom keci, ale myšlenka je, že nezaspíváš. A já říkám, evo, co je lepší? Deset minut se dohadovat s lidma, že nezaspíváš a bude jít jako zpěvák a on ani nezaspívá, když on zpívat neumí. To je všechno playback. A nebo za deset vteřin zaspívat a jít pryč. No, no, no. asi za těch deset vteřin. Říkám jasně. Takže když nás někdo zastaví kdekoliv, řekne je Eva s Vaškem, zaspívejte. Tak se, a teď někdo ti řekne, zaspívej bylo orchidej. A ty mu řekneš, ne, a nebo řekne, Zaspěvete nám něco. Tak já začnu. Ty krásné chvíle patří nám uh -huh. a jedna láska, tak ji znám. A nebo řeknu, zaspěvajte nám tu bílou orchidej. Jednu bílou orchidej dal zmínit víc tečka. Toto, tečka, uh -huh. tečka. Uh -huh. Nikdo nestojí o to. A jak jsem to Evu naučil, tak jsme přijeli do metra, do Prahy a vyletěl ženský v autobuse jeli na zájezd do Prahy, víš, jak vesničková střední prostě jeli ano, ano. do Prahy. Tak a teďka slízali po schodech a teď jedna zařvala, je, tady je vaše Eva, tak lidka za nama. A teďka valil ten autobus těch 50 bab a říká ho, zaspivete nám něco. No, protože my jsme byli připraveni, kdo je připravený ohrožen, tak já jenom ty krásné chvíle patří nám. Lup, za 10 ledů, na koncertě za mnou přijde paní a říká, vy si mě nepamatujete, ale já si vás pamatuju. My jsme tehdy byli ze zájezdem v Praze s autobusem a my jsme vám řekli, že zaspíváte a vy jste zaspívali. Mm -hmm. A těch 50 lidí, když se vrátí dom, tak, to tak, zážitek z Prahy je, my jsme potkali Evo a Veška, oni nám zaspívali. Nikdo se neptá, jestli 10 vteřin, ale kdyby my jsme potkali Evu Vaška a oni nechtěli zaspívat. Tak si to každý pamatuje tím tuplem, až ti by ti to dali to, sežrat. To to nemde. Řekni mi ten příběh té, no. té, Bílé orchideje. Proč je to taková, takový úspěšný song? Uh, jednak řeknu, že pravděpodobně ten hudební motiv je už asi generačně třikrát ukraden. Jo? Protože v muzice se motají určitý motivy, na který měl cit i zmožek, a vlastně, když se, tím, že jsou 50 let v muzice, tak začne hrát předehra a ty už máš pocit, že to je ta skladba, kterou slyšel za mlada. Ale v té době to byl hit. Pak se to překroutí trošku jinak, tím pádem je z toho jiná. A bylo orchidej, jsem uslyšel tak, že jsme sedli ve Vídni ke kamarádovi do auta, do Mercedesu, on tam měl pěknou soustavu, já jsem seděl vzadu, to si pamatuju jak dnes. A on spustil, prostě se tam pouštěl minidisky tehdy. A on spustil bílou orchidej. Mm -hmm, mm -hmm. Takže tohle je už melodie, která ano. už byla. Mm -hmm, okay. mm -hmm, ty já dada. Ne, ne, ne. To byla melodie, kterou já jsem uslyšel v tom roce 92, 93 v tom Mercedesu. Jo. A teď jsem úplně zůstal, mi se udělal jako husí kůže a říkám, ty Herbert, prosím ti, co to je za skladbu? A on říká, proč? To je Elga Gruber, to je starý šláger tady. Já říkám, ten je úžasné natoč měl. Takže on něho dal a já jsem to ještě dělal tak, že když jsem viděl, že v písničce je něco, co v sobě má skrytý tam někde to nějakou tu silu, tak já jsem to nemohl dát jiným textařům. Že oni to měli do druhý den hotový a celý to splznili. Jo, ale když jsem mi řekl, to tak být nemůže, tak oni začali, co je debil, tam Ševčík debil, jak tam hraje na harmoniku a já tady, píšu pro Lucí Bílou a on teďka, uh -huh. on chce zpívat můj text, který za 10 tisíc budu bízím. ze slevou, rozumíš? Uh -huh. A byla Orchidej vlastně, ta měla úžasné tak v melodii, ale úžasný obsah. Uh -huh. A teď já jsem si říkal, to je tak nádherný obsah v tom textu, že jednu bylo Orchidej, dala zmínit víc a začala láska na celý život. Tečka. To je všechno sdělení. Takže to, to vlastně si zpívají na konci života, že tedy jsi mě potkal, donesl z něj jednu bylo orchidej a všechno to krásné začalo a je do dneška. Mm -hmm. A teď to musíš vyjádřit česky. Takhle čistě, takhle jednoduše. A ten text si psal ty? To nebo? jsem napsal já, ale mě to trvalo doopravdy 6 měsíců. Já jsem na to furt nemohl přijít, jak to česky udělat tak jednoduše a jak to takhle říct. Mhm. Mm Jo? To stejný krásné chvíle. Ty krásné chvíle patří nám, to bylo to samé. Takže to byly věci, které... Ještě jsem měl jednu textařku, Ilenu majdlovou. ta byla stejná skupina krevní jako já a ona měla hrozně, nebo má do dneška má blízko k lidem. A toto byla jediná textařka, ze kterou jsme takhle seděli, jak teďka mít dva spolu. A vždycky říkám, Ilono, prosím ti, tohle slovíčko mě tam nesedí. Mm -hmm. A ona řekla, jo, tak něco vymyslíme. A teď přišla a řekla, já na nic nemůžu přijít. Já říkám, tak co kdyby se tam hodil toto? Jo, to by se mi taky líbilo. Že jsme si vyměňovali jo. pocity. pocity. Jo. Spoustu textařů bylo zašprajcovaných a hnedka řvalo, ne, to má svý důvody, to tak musí být. A to se nedá. Mm -hmm. Těm jsem dával podružnou muziku, která jsem věděl, že potřebuju doplnit nějaký CD, jo. Jo, dá tam nějakou skladbu na. Tak to je. tam je prostě. A překvapilo tě samého, jaká vlastně ta bílá orchidej byla hit? Nepřekvapilo, já jsem to viděl. Ty jsi to věděl, jo? Mm, já jsem to viděl na 100%. Já jsem to věděl, že když to se mnou, protože my jsme, nevím, jestli jsme to říkali dneska, ale že tím, že já jsem nemuzikant a že jsem za 70% všeobecný typ, tak mám strašnou výhodu, že co dělá dobře mě, tak dělá 70% lidí taky dobře. Někdy se tomu brání, nechcou si to přiznat. Těch je 90% a těch 10% to klidně přizná. Jo? Takže já, když jsem to uviděl a dokončil jsem ten text, tak jsem ještě šel do a už to Eva měla zpívat v jednu hodinu a bylo 11, a ona mě říká, já to mám zpívat a ty ještě ten text nemáš. Já říkám, co? Tak jsem se o devíti zavřel doma, zamkl všechno a teď jsem seděl a najednou mě ta ruka dopsala sama od sebe ty místa, které jsem nevěděl. Mm -hmm. A přišel jsem do studia a říkám, tak zpíve. A teď jsem se přivřel v oči a říkám, ne, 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 tady ještě hodíš na, anebo to vám vyhoď. A prostě úplně v tom studiu, když ona to naspívala, tak se to doladil. A pak jsem tu písničku vzal a říkám, výborně, můj otec byl hodně citlivý muzikant, říkám, tati, pojď, propašujeme to do rozhlasu českého do Brna, a Krupica má zrovna 60 let narozeniny, tak ty mu napiš, řekni, chceme Krupicovi zahrát písničku tady, dávám to na CD a jakože... A puste to. A puste to, jo. A oni v té době nějaká Eva s Vaškem nebo něco prostě tady jako sračku tady donesli, jak to puste Krupice. Je, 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 je. Oni to pustili. <laughs> Druhý den měli normálně 50 telefonátů na přání a všichni chtěli jenom bylo orchidej. Wow. Oni se úplně zděsili a řekli, já nemůžu hrát jednu písničku dvakrát za hodinu. Můžeš, jak Jackson no, Trailer. No, no ale oni tehdy možná třeba zahráli dvakrát, ale oni byli stekli, protože řekli, ale Bílá orchide je obsazená na dva roky dopředu tím jedným. Mm -hmm. A teď začali vymýšlet okamžitě, co s tím, protože my jsme jim lezli do playlistu. No jasně. A oni začali vymýšlet a říkali, no teď si můžete přát. Na přání zaplatíte 500, ale my vám vybereme písničku a bylo vystaraný. To je dobrý napřání, když oni vyberou písničku. Hotovo, takže hotovo, konec. Takže takhle začal embargo. No a vrchol tady toho byl, když ten Míra Kiša, co měl vysokoškoláku u mě, jakoby, byl na, jakoby no, byl na brigádě, ale tak, jak spolu mluvíme, zase to nebyl žádné. On dneska dělá v Google a ve světových Apple a tak dále. A on u nás byl a říká, ty tady furt co si děláš, a tady České rozhlas dělá hit a. a tak to tam přihlás, A já říkám, no, když nemáš co dělat, tak tam přihlás, jo, takhle se to. Tak on jako měl radost jako student, takže přihlásil Bílé růže z Aten, jo, mm -hmm. to bylo první, to bylo v roce 95. A teď bůh Bílé růže z Aten, šups, oni to byt parádo vyhráli, jo. A teď začali velikáni, kdo to je, nějaká Dvořáčková, odkuď ona je Dvořáčková. Dvořáčková, to je tam, no jakže, jak to, jak to, že je první, tady my máme takový zpěváky, a tak dál. No tak ještě to prošlo, jako by, jo. A teď říká, Míra říká, víš co, prdneme tam tu bílo orchidej, jo. Trošku tam začeříme vodu. A to si pamatuju, jak dnes. My jsme tam dali bílou orchidej a v té době ten čas byl, kdy Lucie Bílá naspívala plín už si číst ven, jo. Což je práce... Zabi, zabi manžela. To je práce, práce, Osvaldové, která se přes tu písničku mstila Osvaldovi Soukupovi, jo. No a teď tam prdli zároveň teda bylo orchidejí, jenomže Bílá orchide byla první a Lucie byla druhá. Jo. Což kočárle vůbec nemohl snést a doletěli do rozhlasu všichni, kolik dostali peněz za to. A začali vyšetřovat a řekli konec, jít parádu za, za, zastavujeme. Já zastavujem. jsem to nikdy taky nechápal, ale, ale zastavili tím, že, jít parádu. Tím, že vás teďka znám, no. tak přesně vím, pro, Vždyť, proč to, to bylo tak populární. Ne, prostě, ale byl to nežádoucí to bylo to nežádoucí, totálně. A oni řekli, to jsou ti dva, co tady zase vozí ty německý šlágry, rozumíš? My jsme to vymítili v 50. letech a teďka normálně oni nám to tady zase tahají, jo. Ale tím, že my jsme uměli Němčinu, tak mě nefascinovaly jejich šlágry. Mě fascinovaly jejich obsahy textů. Uh -huh. Němci měli furt dokola, jestli jsou oni národ, jak je, oni furt zpívají moje srdce, hercilaň, ty moje lásko a, a slunce a sluneční pláže a furt takhle. Češi furt zpívali plyn střící strouby ven, upálím tě v popelu, jo, na kolena, na kolena, poseděte tě na mě na pták, rozumíš? To jako, když yes se jen. prodívám na tu, na to sdělení těch zpěváků. Samozřejmě, když bude zpěvat co si tvý mámi šedivý, teďka, nemám z tomu slov. Uh -huh. Nádhera. Uh -huh. A teďka vůbec, teďka, co jsem zatvrdl, tak je herec Hoffman, se jmenuje. Uh -huh. To ti uh -huh. pak Hoffman. Vždycky jo. Most. Tak. On naspíval... S nějakou slovenkou písničku. On má 2 miliony 800 zřídnutí, ale já jsem tu písničku nemohl zastavit až do konce. Mm -hmm. Úplně nádherně bez překrucovaček, já jsem tak jako bych řekl, krásný text. emočně krásný text a projev neslyšel. Mm -hmm. Tak jsem si začal číst, ty, co na to říkají lidi. Jeden vedle druhého mluvil takhle. Mm -hmm, jim to chybí. A říká nádherný text, nádherný projev pokračuj. A je to inteligentní člověk a poslechl jsem si s ním i podcast. Ale v tom podcastu jsem byl zaražený z jedné věci, že dneska už vím, co je to podcast, ty jsi mě to naučil. Jo. <tějí> tak ta moderátorka, co, co, to s ním dělala, jo, tak ona jako mu dává otázky a furt se dívá, jak kdyby na hodinky nebo tady dolů. A furt tak směje. A i když tam nebylo co k smíchu, podle mě vůbec ji nedosahovala, o čem on mluví. Mm -hmm. Nebyla na té vlně. Ne, vůbec mm -hmm. na té úrovni není. Mm -hmm. Protože i tohle vyžaduje jako souznění. Ano. Mm -hmm. jo? A mě ten Hoffman jako úplně nadchl, že jsem po dlouhé době slyšel někoho s upřímným projevem a to už bych řekl, aha, bacha, už jsou v ohrožení. a Už jsou v ohrožení. Aha. Ale řekl bych, tohoto člověka bych poslouchal, co mě říká v textech. Líbí se mě. To stejně je Hegerova, to jsme si řekli. Ano. Jo? prostě to jsou určitý lidi, kteří jsou stálice v té své v té pravdě. Takže jestli, já, já, jenom chci říct, aby mě si pořád nikdo nepletl, že jsou muzikanty. Jasně. To Ty je, děláš vlastně to je úplně deset... všechno to, abyste mohli dělat to, co děláte. A když právě člověk neví, co vlastně vy děláte, tak je strašně těžké vás zaškatulkovat. Já teďka už jako víc vím, jako co děláte i v, i v, rámci vlastně té historie, takže přesně chápu, proč jste takový, že vlastně u tebe ty musíš umět stejně dobře hrát a zpívat, jako postavit aparaturu za sedm minut. Jo, ale musíš ještě umět přečíst kulturu toho národa ano, taky, ano. a to, co nevíš, tak oni nesmí poznat, že to nevíš. Ano. Ty musíš být furt... Ty si král improvizace. Ty musíš být, no, můžeš to trošičku zakamuflovat. Ano. Ale až přijdeš příště, tak musíš, být, bez být. kamufláže. Ano, ano. Ty to musíš odhalit. Jo? A teďka zase Martinovi děkuju, to ti taky řeknu, že každý setkání je k něčemu dobrý. Jo? Vždycky z každého setkání, když chceš, tak si odneseš zajímavou myšlenku, která tě nikdy nenapadla. Uhum. A teď u mě byl Martin uhum. a on říká: Oponoval mě hlediska akustiky, nikdo si to doma neudělá, a takový všechno oponoval. Uhum. A pak říká: víš? To přes ty manželky neprojde. Já říkám, no to já vím, že manželky jsou brzdy tady. Já to vím, jo. A on říká, no, kdybys něco takového chtěl udělat, člověče, tak já bych to tady v Americe udělal v garáži. A já říkám, a proč? A on říká, protože tady ti chlapi se schází v garáži, ona je to pro ně taková garážová kultura. Ženský je tam nechají, je oni tam mají domácí kina, oni tam mají bedny aparatury, ano. A když jsou ty fotbaly jejich, to, tak oni se tam sejdou a řvou jak tygři a prožívají vlastně to něco. To znamená, já říkám, Martine, ty jsi mě dneska otevřel oči. To bylo teďka v sobotu. Protože já jsem furt přemýšlel, jak nadspat tu aparaturu, ten showroom tady do bitů. Mhm. A jsem mluvil s bartečkem. Mhm. Ne, my uděláme první showroom v garáži. Garáž, no, jo, je a to pravda. No. Vlastně ta kultura, stejně ten COVID, a ekonomika, která jde do kytek, tak stejně neudělá nic jiného, než že zatlačí lidi do garáže. Ano, do Nikdo nebude chodit do sálu, a ano. To, ne do garáže půjdou, protože oni si budou potřebovat odpočnout od stíhačky a těch odpočívajících chlapů od stíhačky je vždycky víc, no, jak těch, který manželky nepustí. Ano, pod tam tam Ty manželky řeknou, hele, vypadni teďka chvílu, už máš všechno hotový, tak vypadni, ať si tady od tebe odpočnu a pozve si sosedky, a nalívají ho se dvouma deckama a, a, so, a říká, žensk... já už musím jít dom, že ten můj bír řval, že nemá to. A je kašli na něho. A takhle si uleví, pak všechny Připosraný přijde do doma. Teď se vrátí z garáže kavárny. A to je pravda, kam z tu garáží. Možná si to jako neuvědomujem, ale ne. je to tak. Jako... On říkal, někteří mají garáži klimatizací, ano. mají tam ledničky. Oni v tom tráví čas. Úplně, to je ano. jejich kultura. Ano. Ano. Říkám, to je ono. Takže říkám, ta, ta první garáž, showroom se bude jmenovat 100% Martin. Mm -hmm. On říká, já někdy něco To bude showroom vymyslím. typu Martin a to tak. bude garážovka. A garážovka, protože on říká, já někdy něco vymyslím, oni to pajcnou a ani mě nepoděkují, mm -hmm. že ho to mrzí. Já říkám, no já ti tady chci, já tě odměním tím, že tahle garáž se bude vyvat v No ono hlavně to je i jméno použitelné do anglického lidského prostředí, protože Martin, Máš to. když řekneš, to není jako problém. Ale to, je to, ge, se to je a... geniální myšlenka. Jdeme jo, jo, jo. si, Určitě. že někoho povedeš hosta, jak ta akustika bytová vypadá Určitě. a ty ho vezmeš do garáže Určitě. a nemusíš říkat, hele, tady teďka přijdu nějací dva zákazníci nám hmm. šmírovat po obyva. Hele o té akustice bychom se určitě mohli bavit na dalším bych, podcastu, určitě. protože já bych vlastně našim divákům, kteří nás jako poslouchají až do tohohle bodu, chtěl i říct, že my vlastně s Vaškem chceme dělat tyhle podcasty, se spolu budeme bavit jako víc pravidelně, protože my dneska skáčeme. Kdybyste věděli, co já všechno jenom vím z toho Vaškového příběhu, tak já vám můžu říct, že my teďka skáčeme totálně po povrchu určitých věcí, jo? že my vůbec nejdeme do hloubky jako v ničem, aby jsme se tak nějak aspoň dostali k závěru. Jo? A protože už si budu myslet, že za chvilku nám dojde místo na kartě, tak já bych se chtěl zeptat na jako poslední věc, která by mohla těm mladým lidem dát vlastně i takovou nějakou zprávu do života od někoho jako si ty, protože nehledě na to, že svět se řítí do různých jako katastrof a tak, tak já si osobně myslím, že určitý laxní přístup rodičů ve výchově vede právě i k větším problémům, které vznikají v rámci potom celé společnosti. Například to, že jako drtivá většina dětí, které vyrůstají v určitých městech, čtvrtí a tak, nemají otce, vyrůstají totálně nadivoko a nemají žádnou jako figuru člověka, ke kterému by se mohli prostě tak nějak zlížet a mohli by se s ním rozvíjet tím, že on je vlastně učí nějaké životní moudro. A mně strašně chybí vlastně na českém v českém prostředí podcast, kde by někdo, komu je 30, jako mě debatoval s někým, komu je 70 a vlastně bavili se o té perspektivě, jo. Protože i ten vlastně náš produkt, co my tady děláme, je vlastně nějakým výsledkem vlastně který toho, jak jsme se potkali uprostřed s tím, co vím já, s tím, co víš a potkali jsme se nějak uprostřed a to je výsledný produkt. A mě by právě zajímalo, jestli by byl vlastně zájem, že mladší lidi by poslouchali někoho zkušeného, kdo za sebou má ten kredit toho, co dělá. A mě by právě zajímalo, co by si poradil lidem, kteří, dejme tomu, studují tu konzervu nebo jakékoliv jiné umění, protože to, jestli člověk maluje nebo nebo zpívá do jisté míry, dělá lidem radost, ať už vizuálně. Strojání, nebo... no, co chceš? Cokoliv. Co bys vlastně jako těm lidem řekl? Jako, když bys jim měl říct nějakou věc, tak, aby jim to do budoucna něco dalo. Díve se, úplně zásadní věc, která mě nikdy nenapadla jako mladýho, tak byla to, že jsem nechtěl poslouchat starší lidi. Že jsem si myslel, že jsou připraven do života a vím všechno. Ale tady si kladu otázku, jestli to tak před má schválně udělaný, protože kdyby poslouchali mladí lidi starý, tak by v podstatě se rozpadla země, koule by to nezvládla. No pořád bych žili jenom v minulosti. A to byl taky možná jeden z důvodů, kdy byla tendence rozbit rodiny, kdy staří bydleli tři generace, čtyři spolu. Protože když to teďka pozoruju, tak začali už komunisti a všichni individuálka, jesle, školky, od začátku to rozseparovat, Což já potřebuju za velkou chybu. To znamená, v okamžiku, kdyby člověk měl zájem o nějaký informace, který vůbec nemusí realizovat, ale vůbec není na závadu si je poslechnout a když potom potkává při své cestě to místo, tak ono se ti to vybaví. Ty se řekneš, to já neudělám, ale obyčejně ta příroda ti to tak dá, že řekneš, škoda, že jsem to neudělal, ale to je v pořádku, protože se učíš na chybách, ale alfa omega celýho je začít hledat sebe. Sebe. To se mě líbilo na tom procházkový, které vyšel vlastně jako by... Hooligans. oni tam tak krásně nazvali. Z chuligána se stal světovým šampionem. Jo? A on taky vlastně říká, a je ve sportě. Našel sám sebe. Našel tu svoju sílu, v čem on je, co mu ta příroda dala, jako co je jeho cesta. A já, když jsem utíkal z té hudební cesty, kam mě hnala matka a všichni kolem mě a peníze a, a důchod, aby měl být, aby měl to, tak já jsem nic nedostal od toho, od těch slibů. Já jsem si ten barák musel postavit svéma rukama o sobotách, o nedělích ve volnu. Takže ta příroda nikomu nic nedá zadarmo. A pokud někomu něco dá někdo zadarmo, tak jenom proto, aby ho zničila. To je další věc. Kdyby ta moja matka řekla, tady máš na přehazovačku, tady máš na to, tak já bych, já bych se válil vlastně jak přežadaný lev v kleci a vždycky bych zařval, mám hlad, tak mě něco hoď. Ale tím, že ona mě řekla, běž dělat, a pak si co dělej, tak jsem pochopil, že vlastně, když chceš zničit svoje děti, zničit, tak jim odeber těšení a radost z těšení se na něco. A je zničíš. Protože člověk bez těšení na něco, to víš sám moc dobře, když se stěšil, tak je krásný ta doba těšení a potom to máš. A jako máš to, ale to těšení Vždycky bylo daleko víc než ten moment, že to máš. Protože když se k tomu momentu dostal, tak zase říkal: Já už to mám, ale ještě bych chtěl to a těšíš se, a furt, furt si vymýšlíš těšení. Hogenova tomu říká: naučit se vidět za horizont. Uh -huh. To znamená, za horizont můžeš pořád jít a pořád vidět, ale hledej v sobě ten svůj cíl, za kterým jdeš, a dokud budeš za čím jít, tak budeš šťastný. Takže prakticky, aby si užíval ten proces vždycky. Ten proces, ne a, ten výsledek. Ale a ten hlavně, aby za, za něčím chtěl jít. Ano. Ale vůbec není důležité, jestli tam dojdeš, anebo nedojdeš. Ano. Ale katastrofa pro člověka je, že neví, za čím jít. Ano. A ta, ta druhá, druhá taková, ta filozofická říká: Je to asi tak, jako když vypluješ na moře a nevíš, kam jedeš. A teď jsou bouře, teď to s tebou mlátí a ty jedeš můžeš dojet k cíli, když nevíš, kam jedeš? Když to, když víš, že jedu na tenhle ostrov, přijdou bouře, mě to otočí, udělá, tak pořád ti asi mu říká, tam jedu. Ano, a ty ano. do toho cíle jednou dojedeš. Bez ohledu na to, jestli jsou bouře, nejsou bouře. A takové je i život. Toto je úplný moudro života. To znamená, když ten člověk pochopí, k čemu je předurčen, nebo co v sobě nachází, a bude to složený pozitivní, z pozitivních věcí, to znamená, pozitivně dělat druhým. Co dělá za pozitivní úkon úředník, které buší razítka za nějakým úřadu, povolují, nepovolují, povolují, nepovolují, rozumíš? Co tam chce vylepšovat? Že to razítko lepší omočí, že je lepší natisknutý, nebo že o pět minut otevře dřív, anebo se zaraduje tím, že o deset minut dřív zavře. Říkejte, uzavřená klec. To znamená, pokud chci zničit dítě, tak mu dám všecko. A úplně ho zničím. Mm -hmm. A vždycky jsem říkal, krmte lva a pak ho vypuste po osmi letech do přírody. Co se mu stane? Chci. No tak, každý zvíře. A člověk není, my dnes jsme nic jiného než no. živočích. Možná bychom mohli i vlastně navazat na tu to, na to Jirku Procházku, protože no? já ho jako, osobně jsem poznal tím pádem mám i vlastně jako představu, vlastně, co to je za člověka, tím, že jsem prostě s ním byl, víš co, kecali jsme a tak. Uh, a můžu říct, že člověk, jaké on je tady v té společnosti, strašně důležitý z jednoho důvodu. On vlastně dává těm mladším lidem ten příklad a dává jim vlastně i, i boří vlastně mýty toho, co to vlastně ten sport jako MMA obecně je, protože kdybych já řekl svoji babičce, že jako MMA, že to je zápas v kleci, tak ona v tom vidí jenom tu brutalitu a toto. Ona vidí těch pět minut, ona vůbec nevidí ten život předtím, vůbec neví, že to vlastně není absolutně individuální spor, ale že to je na tom týmu lidí, který máš kolem sebe. A pro ty mladé lidi je strašně důležité, když můžou k něčemu zdížet a říkat si, to je ta cesta, možná můžu dělat něco podobného. A tím pádem vem si, že jenom začneš dělat nějaké bojové umění, díky tomu, že jsi to viděl u něho, začneš to dělat a ty se nikdy nedostaneš na jeho level. Ale tím, že jdeš tou cestou, tak třeba na tom tréninku potkáš ano. manželku nebo potkáš někoho jiného. A ono to není jenom o tom výsledku té činnosti, já budu UFC champion. Jo, to je fajn, to může se někomu podařit tak jako mu, šance je hrozně malá, ale může se to podařit. Ale to, co je důležité, je nesedět doma, aspoň za mě, a vlastně dělat nějakou činnost potkáš ty lidi, potkáš vlastně i sám sebe v oblastech, kde by se třeba nikdy ani nevěřil, že se někde dostaneš. A já právě tak stejně, jak si myslím, že je pro ten národ důležité um, stavět velké prostě budovy, velké, velké, projekty, velké věci, na kterých se podílí co nejvíc lidí, aby to vlastně ty lidi stl, stlmo, stmelovalo, jak v rámci těch, co se na tom podělí, tak i potom toho národa, co to obdivují, tak tak stejně jsou důležité velké činy. A protože my jako nemáme žádnou bitvu u Zborova teďka, ale my máme třeba bitvu v tom OKTAGONu, kde vlastně celý národ sleduje tohoto Ferrera, který tak nějak jako reprezentuje nás všechny, i když my uh, ani nevíme, kdy se třeba narodil, a ještě před měsícem bychom říkali, že to je nějaký blbeček, co se tam bije, tak dneska v tom vlastně vidíme tu jednotu toho národa a vidíme, že vlastně v těchto momentech my se dokážeme dát dohromady. A ukazuje to za mě obrovský příklad těm mladým lidem, a i těm starým, že to vlastně není o tom jenom tam a mlátice, je to naopak sport, si myslím, pro vysoce inteligentní lidi, pro lidi, kteří dokážou udělat přesně to, co ty jsi říkal v tomhle oboru, že se musíš přizpůsobit, musíš vyřešit problémy, musíš je řešit okamžitě. To je dál než u svalu. Ano. To se odehrává v mozku ano. a v tom, a ne je sval, svalí, To je jenom část. Ale. Určitě, to jako je to mentální hra už jenom tak. v tom, když ten člověk přijde a jste na tom stare a díváte se na sebe, tak tam někdy ten výsledek se rozhodne tam, jo. A já musím říct, že když se, když se potkáš právě s člověkem, co zapasí v tomhle, až na tomhle levelu, ti lidi už jsou úplně jiní, už jenom když jsou s tebou v té místnosti. Z nich vyzařuje to, co z normálního člověka nevyzařuje nikdy, ta úroveň sebevědomí a nemyslím, že je nafoukaný nebo tak, Rozumě. ale sebevědomý v tom, že on ví, co dělá, ví, že si dokáže poradit a umí věci řešit, to je naprosto obdivuhodné. A tohle jsou lidi, kteří ten národ mají nějakým způsobem stmelovat, předávat informace, tahat dopředu a je to za mě úplně jedno, jestli to je v oboru, jako je hudba, co, což děláš ty, anebo MMA. Ty cesty jsou dost podobné, akorát se liší, jestli v tom výsledku on používá prostě jako údery a techniky a ty používáš údery a techniky to co dáváš do, do nástrojů, je to, to Určitě by jeden náš hovor, aby jsme neskákali, by byl velice zajímavý o tomhle, co jsi teďka řekl, to znamená, ty hovořil o sportu a já dejme tomu o té kulturní části člověka a v tom sportu, to si necháme na příště, protože já taky vím, že vychází spoustu věcí ze sportu a což je, individuální sport a kolektivní sport. A to je taky zajímavý. Já jsem viděl spoustu vynikajících lidí, kteří vybudovali firmu. Ta firma chodila jak hodinky. Když jsem se jich zeptal, tak mě říká, já jsem hrál vodní polo. A já jsem se, my jsme se naučili jako ta skupinka těch hráčů, jsme byli tým. A firma je taky tým. Ale kdo se nepotkal, s tou prací týmu, ano. což byla třeba ano. dřív vojna, ale to byla násilná. Jo. Když to ve sportu jsou takzvané kolektivní sporty, což je třeba košíková a tak dále, ale pak jsou individuální, jako je tenis, jednoručo. Jo, to znamená, to si můžeme nechat na příště, jakoby, jak by skombinoval sporty, kdy je individualita člověka, kde já chci být nejlepší sám, nebo Naučit se kolektivní sport na nižší úrovni a z toho sportu potom čerpat, dejme tomu, do řízení malého kolektivu nebo do řízení rodiny, mm -hmm. co je rodina. No. Rodina je sportovní tým, každý je jiný, ale buď to fungují všichni jako jeden tým, a rodina šlape, anebo je složena ze čtyřech individualistů, a všechno se to rozpadá. Mm -hmm. jo, takže. To bych určitě tomu klidně věnoval další debatu u Kafička. Mě by to zajímalo. Jasně. Já můžu říct svoje zkušenosti, které jsem získal teda za 40 let před tebou, jsou dál. A když něco nebudu vědět, tak si spojím Kamoša, který má je ještě 20 let, ještě Milan. dál Milana, a zeptám se, co on na to říkal, a tak dále. Ale určitě sport, muzika, podnikání, posazení. Jediný, je to ta cesta. Je to furt ono. Ano. Ale kde to není toto? To vůbec není ve školství mm -hmm. učit ano. a to vůbec není v úřadech ano. sedět. To tam není. Před pár dnama jsem se akorát s Marcelem, s tím kámošem, co i tady byl, jsme se potkali, tak jsme zrovna se bavili o tom, že co vlastně jsme se ve škole naučili a ještě dneska bych řekl, že tomu jako věřím, že to tak jako ve skutečnosti je, anebo mi to v životě nějak pomáhá. A řekli jsme si, že fakt jako... Pokud pominu ty technické obory, ty technické věci, tak prakticky všechno je úplně úplně jinak. A čím víc se bavím s lidmi, kteří do věcí vidí, tak si říkám, že ta škola ani by nemusela trvat tak, díl, tak, tak dlouho. Jo. Prostě pro mě to jsou uh, chci říct, že roky, které uh, jsem nevyužil nějak, ale vlastně to vzdělání neodpovídá době toho studia. A do jisté míry to může být i mnou, že jsem na to prděl, ale do druhé, do druhé strany si říkám, že. Asi ne, protože i kdybych měl samé jedničky, tak nemyslím si, že by mi to nějak znatelně pomohlo. Určitě nemám žádné takové výčitky, že někdy si sednu a říkám, tyjo, kdybych se líp učil. Ne. To se mi v životě nestalo. Ne, to, není. To, to vůbec se nedá aplikovat na mě. Já jsem se nemusel líp učit. U mě by byl výsledek úplně stejný. Prostě v tomhle, jo. Kdybych měl uh, místo trojek, kdybych měl dvojky, tak výsledek tady, byl stejný. Já to tady uzavřu. Setkání z, uh, po 50 letech z devítky, uh -huh. kdy mě učitelka Matiky říká, Vašku, já 50 roků žiju strašný výčitky svědomí, že ty, které spatřil mezi nejlepší matematikáře ve třídě, jako když to řekla takto slovo, tak nás tam bylo třeba pět, jo. takže ty se nedostal kvůli matice na průmku. A já jsem jí říkal, prosím vás, paní učitelko, to byl nejšťastnější krok mého života, já jsem největší vzdělání dostal na učilišti v Metře. A já jsem tak strašně rád že jsem šel napřed se vyučit, učil jsem se elektromechanikem, naučil jsem se pájet, naučil jsem se dělat. A pak jsem chodil rok ve třetíku do fabriky. Žil jsem tam mezi dělníkama, plnili jsme plány. Mě bavilo na soustruhu, my jsme všechno uměli. A pak jsem šel teprve do průmky, abych dostal tu maturitu, ale tam jsem se nenaučil nic. Tam mě dusili nějaký ptákoviny. A na výšce mě ustříhli pupeční šňůru, mm -hmm. <laughs> takže výška mě sformovala. Bez, bez výšky vojenské a bez pobytu 6 roků u bojových útvarů bych nezvládl tady tyhle, tenhle systém porevoluční, mm -hmm. tady těch hrozných svíňáren. Přizpůsobit se. Ona mě, ona no. mě tak vyzbrojila, mm -hmm. že tady ti současní nepřátelé jsou břídili proti tomu, to co nás učili na výšce. Kdy mě do dneška nezapomenu, jak ležím v Malostovicích na prvním výjezdu ven. Mám nasazenou plynovou masku, zamlžený skla a dopadl mě kope nad poručík spojař a říká, jde tu prdel k zemi, nebo ti ho tady ustřelí nepřítel, jo? A já jsem kopal okop pro ležícího střelce, takovou malou lopatku v šutrákách a říkal jsem si, tak tohle nepřežiju tohle nepřežiju. Já to furt vidím přes tím bříže. Přes to zamlžený sklo. Jo, prostě oko Plynové pro, masce, jo? Plynové masce, Pane. zamlžený kukadla a ležíš, hrabeš oko pro ležící ostřelce a dopadle tě kope nad poručí kočař. Ty hňupe, jde tu padel lulu, nebo ti odepřitelů střelí, jo? To a přitom teď víš, že kdyby se k něco semlal, <těk> tak ten uteče jako první no a víc a, a za ním asi. No. vyhodili jako od bojováku, protože strašně chlastal, ale to byl perfektní <laughs> kousek, jo. Kočař a kapitán Matějka, to byli dva exoti, kteří tě do života připravili právě těma kopancama. Mm -hmm. a že, tou realitou. Tou realitou, jo, mm -hmm. ale on mm -hmm. taky se ožral takže na motorce projel závoru, zavřenou závoru do kasáren, takže on měl nějaký průzery. On je degradoval s těmi povýšené. Ale to byl takový, Takový kousek. Takový kousek toho, toho vojáka, jak ty jsi je znal z války nebo od někud. Víš, uh -huh. takové. Pro něho nebylo nic problém. Uh -huh. Nic, nic. Uh -huh. To byl tak, ze železa borec, který mu to ani nevadilo, že ho nepověší. Uh -huh. A ty tihle ti zůstali v hlavě, ale takový ti přihrbení podporučičci, takoví ti kteří furt chodili a vlezli, vlezli by do říti každému, kdyby ta děrka byla trochu větší, ty se ti vymazali z paměti. Na ně si ani nespomeneš. Dobře, na ně nemáš ne. vlastně žádný, nic, žádný nic, nic, co tě k ním přitahuje, nebo, no. nebo toto. Já jsem se na něho nezlobil v té době, ale uh -huh. já jsem říkal sám sobě, že jsou takové sráč, že to nepřežiju. Uh -huh. A on, on to ze mě vyvlátí. Takže to bych nechal na příště, protože ty sporty určitě i v těch profesích je individuální, což je kapela celá, anebo je zpěvák, který putuje, na, je nedotknutelný, Karel Gott, jo. Mm -hmm. to jsou A to jsou taky zajímavé světy, protože já i o tom nevím hodně. No, to mi je A to znamená, my můžeme srovnávat vodní polo, nebo fotbal, nebo tenis. Já moc jako ty, jako do sportu, typu nevidím. No, ale, ale logicky, logicky, to, logicky to má. Kolektivní sport znamená, že všichni vyhráváme. Mm -hmm. A ne, kdo kopne branku, mm. Jo, ale nahraješ? Nenahraješ? Sež hlada vždycky říkali, nehladní. Mm -hmm. Jo, když jsme hráli fotbal, tak nehladní a nahraje. Nehladní. Jo. Jsme mm. hladnili, mm. že dáme gól, jo. Ne, měl znahrát ten gól by tam byl. Ale ty zhladní, tak ti ho zebrali ten balon. Mm -hmm a hlavně víš co, třeba jako fakt ten, ten svět to MMA, ono to vypadá, že to je individuální sport, ale to je tak nějak, kolektivní sport, protože strašně záží, koho máš vedle sebe, s kým trénuješ, víš, že ono to sice ten jeden člověk jde vidět, ale ta příprava toho jednoho člověka, toho jednoho borce, co tam přijde do toho oktagonu a udělá vlastně to, co tam udělá, on má svoje kouče na každé bojové umění, on Zem. má jednou trenéra a tak a to je to je tak obrovská mašinerie, že možná kdyby tohle lidi věděli, tak by neměli vlastně ten názor o toho, že to je pro nějaké blbečky, co se tam chodí jenom látit, víš. Já to jenom zkusím už zavřít, jo. Mm -hmm. V muzika je to samý. Víš, jak je těžký toho zpěváka, za kterým stojí celé tým. Každé má nějaký úkol. Už úkol má třeba ta paní, která ti pohře vybere z auta v oblečení, mm -hmm. umí je nastrojit, naplní ti kazety, udělá ti přípravy, grafiku, Uhum. Účetní. Uhum. Já třeba. A ten zpěvák jde a stojí na jevišti a zpívá sám a prezentuje celé ten tým. Uhum. Ale zkus ano. mu vysvětlit, že ty jsi dostala kytici, to se dostala já. Uhum. Já říkám, to nedostala jsi ty. Ty jsi byla na vrcholku té pyramidy a ty jsi dostala kytici za výsledek celého týmu. Jo. Ne, to je moje. Já říkám, není. Jak přijedeme domů, tak ty tuhle kytici dáš do, do vázy na verandě. Mm -hmm. Jako když jsme přišli dom do firmy, tak všechny kytice a všechny dali museli skončit v tom veřejném foaje, kde byla celá firma. No, a já se vždycky říkal, to jsme dostali, my všichni. Takže ti zaměstnanci se dívali, co jsme dostali. A říkám, to je výsledek nás všech. Mm -hmm. Evo, ty jsi to dobře prezentovala. Ano. A toto vzít jako to prvenství tomu, Umělcovi, je jako by, to je moje, to je těžké. Každý radši říká, já, ano, já, já, to je moje, ano. a co ty, ty jsi mě tam vypucoval boty a myslíš si, ne, ty lidi si všimli, že máš vypucované boty. Jo? Dneska mě taky Eva zastavila a říká, ty si nevezmeš ty botasky, ty si vezmeš ty nové boty černé, co jsi na hraní. Já se na tebe nebudu dívat. A, a říkám, já jsem zapomněl, že je mám. Protože reprezentuje. Ano, a ona říká, ne, tady je máš, dám ti je do kabele, tak si je říct, co tam máš, taky by se zvolil. Yes, yes. Ale abys ti netlačili celý den, tak si vem pantofle a tam se mm -hmm. Takže ona mě taky dneska připravila, abych MS Studio prezentoval. Takže když to dopadne dobře, ten podcast, tak to není jenom můj úkol, ale to vlastně odměnu dostane i Eva. No to je jasný. No, no a všechno to. souvisí se vším. Tak jo, já bych to tímhle uh, zakončil. Uh, děkuji Václavovi, že si udělal na nás celé dopoledne a skoro až odpoledne. Mm. A uh, vám jenom děkuji, že jste tohle dokoukali až do konce. A my takových debat spolu budeme dělat hodně, čím dál tím víc, protože teďka už to máme udělané na takové úrovni, že dokážeme konečně sekat jeden díl za druhým, že už nemáme moc otazníků vlastně na tenhle konkrétní level, což je to výsledek nějaké osmiměsíční naší společné práce a každodenního snažení. Někdy bychom mohli udělat podcast jenom třeba o tom, co všechno jsme museli vlastně udělat, aby to vůbec bylo v tomhle formátu, aby si to vlastně lidi dokázali představit. A to je tím pádem vše a zase někdy příště. No a já se těším na ty nejvšetečnější otázky. No, čím všetečnější, čím hloubavější a jedovatější, tak tím větší blaho prožívám. <laughs> Protože už si na to zvyklý. Já se to těším. Už, fakt, Já se na to těším, doopravdy. Tak to je to, Prostě o tom je život. Život není o tom, že tě někdo Miluje. hladí a říká ano, ti, jak si mám dobrý. tě rád, jsi dobré, ano, je to bys mě by z něj tisíc korun, no, rozumím, je. <laughs> tak jo, měj to se. Ahoj. Pokud se vám tento podcast líbil, můžete si pustit další epizodu tady, Případně pokud nemáte tolik času, což chápu, tak další klip tady. Mějte se.